Přátelé, máme tady přednášku, jestli byl hrabal mystik. Žijeme vlastně v klíčovém roce pro hrabalology. Skutečně klíčovém roce, protože díky Pavlovi Hoškovi vzniklo tohle. Evangelium podle Bohumila Hrabala. A to zase vzniklo díky tomu, že se objevily adventní promluvy, jakýsi kázání, ale prostě promluvy Bohumila Hrabala v Libici nad Cidlinou v první půlce 80. let. A to doposud nebylo známo. Respektive našlo se, já nevím kolik, myslím, 7 magnetofonových kazet. Známa byla jenom ta první, před tu totiž ten pan Hofmann i dal Hrabalovi, jakože kopii její, takže byla v jeho pozůstalosti, tak to se našlo už dřív. Ale to, že to má tak velký význam a to, že jich je tolik, zjistil až Pavel Hošek, profesor religionistiky, který včera tady se mnou měl druhý rozhovor, je to všechno na mém YouTube, fakt to doporučuji k zhlédnutí. A ukazuje se to, co se vlastně nevědělo doposud, že Hrabal byl extrémní mystik, extrémně duchovní člověk, duchovně velice vnímavý, s velkou vnímavostí. Včera vyšlo v Lidovkách Hoškovi právě rozhovor, kde o tom píše. Možná bych to mohl nechat i kolovat, ty Lidové noviny. To není tak marný nápad, mám je hned tady. Vyšlo to včera v Lidovkách, je to vlastně nějaký název. Bohumil Hrabal byl člověk velké duchovní citlivosti. Je to rozhovor s Hoškem. Ten Hošek je podle mě mimořádná postava a je mimořádný obecně a pro hrabalologii obzvlášť. Protože kdyby on se toho tématu jako nechopil, tak to teďka nevíme. On je člověk, který je maximálně jako do toho Hrabala ponořen. On učí tady na Evangelické teologické fakultě Univerzity Karlovy a opravdu vám doporučuji se s ním setkat. Teď například v neděli ve 14 hodin bude mít přímo k tomu přednášku k tomuhle tématu přímo v té Libici na Cidinu. Už ti uvažuji, jestli tam pojedu nebo ne, protože už jsem tam několikrát byl a od Hoška to znám, jsem se ho ptal, že to vlastně bude říkat ty věci, které já znám, ale on je fakt výborný i řečník a hlavně jemu to tak kurevsky pálí. On má tak dobrou paměť a tak všechno. Já jsem s ním včera vedl ten rozhovor a dal jsem si trošku vína a říkal jsem si, že jsem to ani neměl dělat, protože mně se většinou nestává, že když bych třeba i mluvil s někým jakoby hodně chytrým, tak když mám v sobě 2-3 piva, tak v pohodě mu stačím. Ale ten Hošek je fakt tak chytrý, že i to trochu víno mě jako handicapovalo, jemu to tak strašně jakoby naskakuje všechny ty věci. On je navíc kazatel jednoty bratrské, ne, pardon, kazatel církve bratrské, myslím, se to jmenuje, církev bratrská, že jako křesťanský prostě kazatel a do toho profesor a tak dál. A on rozebíral různý autory, rozebíral Tolkiena, napsal o něm knížku C.S. Lewise, Letopisy Narnie, Foglara, Sítna a teď právě nově Hrabala. Přemlouvám ho, ať ještě udělá druhý díl tomu Hrabalovi. A on opravdu byl schopen za 3/4 roku přečíst všech 19 knih Hrabala, celý sebraný spisy, ne jednou, ale dvakrát. A plus on vůbec nepřeskakuje, on fakt čte každou větu, plus přečetl všechnu sekundární literaturu, všechny analýzy k tomu, všechny články v nějakých zapalých časopisech. Prostě on je absolutně do toho ponořený a řekl mi včera, že to bude číst po třetí. Takže to fakt bere vážně a díky tomu se ta hrabalologie posouvá úplně jinam. Protože doposud jsme toho Hrabala brali jako vynikajícího spisovatele, který dělá takzvaný pápitelství, řekněme, což je jednoduše řečeno to, že my díky řeč si dokážeme převyprávět ten svět a život, aby nepůsobil tak úplně na hovno, ale aby na nás působil jakoby až krásně. Si dokážeme jako spoetizovat svět. Což je myšlenka Martina Heideggera, básnický bydlí člověk, že my si přes ty básně jsme schopni ten svět vyložit lépe. Plus on ještě opravdu, ani tomu asi Hrabal nevěděl sám, jak až moc byl heideggerovský, protože říká, nikoli pábitel si vybírá řeč, ale to řeč si vybírá pábitele, aby skrze něho uviděla samu sebe a dokázala si, co ještě všechno umí. Takže ta řeč skrze toho pábitele si jaksi uvědomuje samu sebe, hlavně čeština, česká řeč. A já jako člověk z Hané, z Moravy, můžu říct, že on nejvíc posvětil hanáštinu, tedy moravský dialekt ze střední Moravy z Hané, protože ten strýček Pepin jako první pábitel vůbec je samozřejmě z Konice u Prostějova, z Moravy a mluví extrémně hanácky. Což se velice hodí, protože on to i ten Hanzlik trošku v těch postřežinách ukazuje. Poslouche, švagrová, podé mi to. Jo, jakože tohleto éčkování, to protáhle, hanácké. Ještě on řve, ten Pepin.
se velice hodí k tomu, aby ta řeč si víc jako uvědomila samu sebe. A tohle to jsme jako věděli, tyhle ty věci. Ale díky Hoškovi teď vidíme, že ten Hrabal opravdu byl hrozně velký mystik a ten svět viděl. Silvie Richterová řekla, že to byl zasvěcenec, že se rodí jednou za 100 let takovej člověk. To je možná, to je za mě přehnané. Hošek ale řekl, a to bych souhlasil, že jeho, jakoby, jeho význam je jako kolosální, to bych souhlasil. Problém ale je v tom, že teď ten zájem o něj jako dost opadl, že jo. Největší byl v 60. letech, pak to bylo díky těm Menzlovým filmům se to prodloužilo, ale ještě v 90. letech, kdy se vydávaly ty necenzurované verze těch knih, nebo se vůbec nějaké knížky vydali poprvé, protože předtím vyšly jenom jako v samizdatu, nebo je vydali v exilu, exilový nakladatelství. Ale vlastně teď, kdo Hrabala zná? Nikdo. Je to jakoby povinná četba, maturitní a tak, tak to jako si člověk nějak přečte nebo vidí, ale jako nějako to ani moc nezasáhne. Jo? Jinak je tomu v Rumunsku, jinak je tomu ale i v Japonsku, kde teďka velký je zájem o Hrabala v Japonsku. Velký, obrovský. Jinak je tomu v Maďarsku, kde milují Hrabala a myslí si, že prostě Hrabal byl pozatě Maďar. Říkají, že to není možné, že by to bylo v Praze, že prostě to přesně odpovídá prostě maďarské mentalitě. Tolik aspoň, že vidíme, že ty Maďaři jsou nám jako velice blízcí, jo. Samozřejmě mají Orbána, my jsme měli Babiše, že jo, a tak. A jinak ty Maďaři nejsou od nás nějak moc odlišní mentalitou, no. Taky v Polsku je samozřejmě Hrabal hodně oblíbený. Ale přece jenom asi už se nestane to, že by ten Hrabal zase tady teď přišel. Ne, on jako živej, ale jako ten zájem o to dílo, že by byl nějaký větší. Teď teda naštěstí je taková zajímavost, že tenhle rok a příští rok vyjdou jakoby dva hrabalovský filmy podstatný, kde teda je stvárněno Krasosmutnění a Harlekinovy miliony, což jsou nějaké jako pokračování postřižin. Že postřižiny tam vlastně jsou mladí rodiče Hrabala, respektive nevlastní otec Francin a Mariška. V Krasosmutnění bude jako mladý Hrabal, jako kluk, 10-letý, 12-letý. A Harlekinovy miliony to budou jako důchodci. To bude ta Mariška bude důchodkyně, Pepin bude důchodce a Francin bude důchodce. Takže vlastně to má přijít tenhle a příští rok, takže to podle mě trochu jakoby zesílí zájem o Hrabala. Aspoň, ale nebude to nic moc, jo. Spíš ale pro lidi, kdo se zajímá o mystiku řekněme po česku, to znamená pro Čechy víc jako stravitelnou, tak bych velice, velice doporučil právě Hrabala. Protože Hošek o tom včera opakovaně mluvil, že jemu ta četba Hrabala umožnila jakoby posun vnímání. Že najednou ten svět vidí jinak. Že chodí po tom Kersku, kam půjdu zítra já, nebo po té Libni, kde jsem byl dneska, včera, předevčírem, furt jsem byl v Libni. Ty taky, když tam asi bydlíš, jsi tam tak trochu roztěkaně seš, ale seš tam. A prostě chodí po tom Kersku nebo po tom Nymburce, nemá se říkat Nymburku, ale Nymburce, že jo? Chodí po nich a vidí ten svět jakoby jinak, hrabalovsky. Nebude do obchodu a vidí, jako by to byly hrabalovský postavičky z těch hrabalových povídek. A připomíná mu to, co měl další důležitý jako člověk v Hrabalově životě, Vladimír Boudník, taky z Libně, říká, že každý předmět, i ten nejbanálnější předmět, prostě zvedá, jako by to byla cenná poštovní známka. I nějaký prostě zrezivělej šroubek. A hlavně je to jakoby velký humanismus, že vidí v těch ostatních postavách lidských, vlastně vidí ty hrabalovské postavičky, hrabalovské postavy. Proto hrabalovské univerzum je strašně jako laskavý. A tam každý je vlastně jakýmsi způsobem dobrý. V každém se totiž skrývá perlička na dně, což je termín, který si Hrabal vzal od mistra Eckharda, což byl nejvýznamnější středověký mystik. A potom to bral přes toho Jakoba Bema, což byl německý mystik trošku pozdější doby raného novověku, kde vlastně říkal, že v každém člověku je ta jiskra Boha, jiskra božství, která je třeba zanesena nějakýma nedokonalostma, malichernostma a tak, ale v každém je jakýsi zvláštní jako světlo, jakási jiskra Boha, v každém je vlastně malej Bůh. A potom Hrabal právě v těch libických promluvách, které vždycky byly těsně před Vánocema, tak připomíná takzvaný jako mystický Vánoce nebo mystický jesličky, že my jsme jakoby chlév, a v nás, v tom našem srdci se může narodit ten Kristus. No. Protože on to, jakoby říkám, v té libici říkal jako adventní promluvy, vždycky za dva dny třeba byla už ta slavnost,
narození Ježíše Krista, malého Ježíška. Tedy za pár dní bylo toho 25. prosince, když on to vždycky. To bylo jako několik let po sobě, jo? Že to byly adventní promluvy několik let za sebou. Vždycky tam přijel těsně vlastně tu neděli před slavností narození Ježíše Krista. No a takže on právě připomíná to, že ten mistr Eckhart říká, že my jsme všichni ty jesličky, nebo ten chlév, ve kterém se může narodit Kristus, protože v nás jakoby je. Jo? A my to můžeme říkat ne tak nekřesťanský, můžeme to říkat třeba zen buddhisticky, že v nás může být satori, nebo nějaká bdělost, nebo budhova mysl, budhova přirozenost, jedna mysl. A když se dělal jako, ale frekvencionistický rozbor díla, celého díla Hrabala, tak hledali, jaký jméno, vlastní jméno se tam jako vyskytuje nejčastěji. Samozřejmě byl to jméno Ježíš Kristus. Sám Hrabal o sobě říkal, že je matrikovej katolík, ale jen matrikovej, tedy jako zapsaný do matriky při narození, ale katolík, který se tak nějak vymkl ze řetězu. Vymkl ze řetězu, ale pořád katolíkem zůstal. A on taky tahal ty svoje kamarády pořád do barokních kostelů, miloval to baroko, protože baroko asi nejlépe vyjadřuje mystiku. I když jak pro koho, jo, ale tu mystickou extázi, třeba ta socha vidění svaté Terezie od Berniniho, že jo, to je úplně geniální výjev, jednak ženského orgazmu, jak říká Jacques Lacan, nemá se říkat Lacan, ale má se říkat Lacon, Jacques Lacon, ženského orgazmu, tak ale vlastně i mystického stavu, té totální odevzdanosti, oproštěnosti, to Gelassenheit, jo, ta oproštěnost, odevzdanost. A Hrabal sám byl teda pod vlivem křesťanství, ale zase jezdil na faru, která je ale evangelická, ne na katolickou. Byl totiž kamarádem toho Zdeňka Souška, což byl místní farář evangelický. A je to doopravdy církev, Českobratrská církev evangelická, ČCE, což je vlastně hlavní církev evangelická v republice. Sám Hošek není v té ČCE, ten je právě v církvi. To není jednota bratrská, to je myslím jenom církev bratrská. Církev byste... Českobratrská. Ne. Českobratrská církev evangelická, tam právě jezdil Hrabal a tam... No a pak je jednota bratrská. Jo. Nepodíval by se, máš tam data? Mám data. Stáš Pavel Hošek, kazatel, a je to buď církev bratrská, anebo církev jednota bratrská. Já myslím, že to je jenom církev bratrská v jeho případě. Ale skválně to můžeš ověřit, jako jo. Ono je to jakoby celkem jedno, že jo. Ale... Církev bratrská, je správně. Že jo, no. Samozřejmě jednota bratrská taky existuje, jo? Nebo spíš existovala. Tam byl, že jo, i ten Jan Amos Komenský. To furt existuje. Takže ještě existuje. Jo. A on je teda v církvi bratrské, Pavel Hošek. A je to teda velice laskavý člověk, jo? A velice inteligentní teda člověk. No ale to, co chci říct, že teda ten Hrabal katolík, ale jezdil prostě k evangelikům, protože zase jemu bylo blízký to, že ty evangelici milují slovo Boží, milují tu Bibli, více než katolíci, že jo, že fakt jsou zaměření striktně sola scriptura, jak řekl Martin Luther, na to písmo, což Hrabalovi bylo velice blízký, protože byl samozřejmě spisovatel a to slovo miloval, jo. Takže zároveň jakoby měl blízko k evangelikům a zároveň byl taoista, jo, on jeho nejvíc populární knížka, kterou nosil prostě, když chodil do Poldinky, do Kladna, tak pod košilí nosil prostě Tao Te Ching. V překladu prvorepublikovým, trochu špatným a přebásněným, ale zároveň i velice kongeniálním, Rudolfa Dvořáka. A tuhle knížku ta se našla a jeho pozůstalosti, a to je opravdu extrémně, jako už potrhaná knížka, hodně jako ošoupaná, protože opravdu ji pořád četl, nosil ji vlastně jako talisman, jo. A plus ten Hrabal měl mystický stavy, totální jednoty se světem, sjednocení se vším a nějakým způsobem se snažil s tím Ježíšem nějak vypořádávat v jeho asi klíčovým díle, jako, to se asi dá říct, že hlavní dílo Bohumila Hrabala je Příležitostná samota. On sám to řekl, že se možná narodil jenom proto, aby napsal Příležitostnou samotu, že to ostatní je jakoby trochu blbý a nejhorší knižka, kterou on napsal podle něj, je Stanovnosti sněženek, která mě k němu ale přitáhla a přijde mi dobrá. Což je jako povídkovej soubor, jo? To jsou soubor povídek. Slavnostní sněženek. No a... Ale on teda v té Příležitostné samotě se vyrovnává s Kristem a přijde mu, že ten Kristus je super, ale že přece jenom je trošku otrokem svého mládí, nebo spíš determinován svou mladickostí, že až moc jako revolucionářský a nemá v sobě tu uměřenost, jo? Protože prostě v tom věku 30 let člověk je takový revolucionář, a pak Hrabal jinde říká, jak říká Hošek,
Že to moc jakoby všechno žene na kudlu. Moc to žene jakoby na kudlu, jako do násilí, jo, kudla jako nůž. Moc to žene jako do násilnosti, jo, že sám Kristus řekl, že jo, nepřišel jsem dát jako pokoj, ale přišel jsem jako rozsít meč a oheň, že? Je tam slyšet, je to slyšíš dobře, jo? Jo, jo. Takže Hrabal se s tím Kristem pořád nějak vyrovnával a trošku mu vadilo, že i ten Kristus třeba rozděluje, vy jste ty hodní, ti půjdete do nebe a vy půjdete do pekla, a že se pak když stotožňoval jakoby s tím spinozovským bohem, anebo obecně s bohem, který jako objímá všechny. Proto v tom hrabalovském univerzu, když si všimnete, tam není negativních postav, jo? V podstatě. Tam jsou všichni dobří. Protože on se na ně ten Hrabal takhle dívá. To je právě ten způsob kosmotvornosti člověka, jak o tom mluví Hrabal po vzoru Egona Bondyho, od něho si vzal to slovo kosmotvornost, že člověk vytváří svět tím, že ho vidí jakoby jinak a nově. Což nám může připomenout Leibnice a jeho monádologii, kdy každý jsme monáda, která zrcadlí ten svět po svým. Že vy jste zrcadlo, zrcadel. Ty jsi zase zrcadlo, nás jako zrcadel. Každá monáda je vlastně zrcadlem ostatních monád. Monáda, mono je jedno, že jo, monočlánek, znáte, jednotka, prostě jakýsi duch nebo duchovní atom, prostě ty jako subjekt, jako jednota, jo. A ty jsi zrcadlo světa, jsi vlastně zrcadlo zrcadel. A je to takový jako perspektivismus, že každý z té své perspektivy, sebe jako monády, zrcadlí ty ostatní monády. No a jemu právě přišlo, že ten svět lze kosmotvorně, tedy vytvořit nový kosmos, vytvořit ho jako dobře. No. Proto nechal napsat milovanému stričkovi Pepinovi, hlavnímu pábiteli, jak jsem o něm mluvil, s Postřižin, tomu Hanákovi, nechal mu napsat na parte, svět je až k zešílení krásnej. Svět je až k zešílení krásnej. Ne, že by byl, ale já ho tak vidím. Což je přesně ta kosmotvornost, že on vlastně byl schopen v tom svém pohledu vidění ten svět vytvořit, ten kosmos vytvořit, aby byl krásný. A když se právě Hrabala ptali, to říkal včera Pavel Hošek, v co teda vlastně věří, skutečně v co věří, jeho jako krédo osobní víry, řekl, věřím ve dvě věci. Jednak právě v tom, že člověk je kosmotvorný, že si může vytvořit svět vlastně po svým nově, tak, aby byl krásný. A pak věřím v účinnou lásku k bližnímu. Účinná láska k bližnímu, což nemyslel jenom člověka, ale právě i zvířata. Proto měl rád kočky hodně a pomáhal jim, že? Měl třeba 30 koček zároveň, jakože napůl je měl, jo? Že chodil denně krmit do Kerska. Byli polodivoký a chodili tam prostě, zbíhali se z celého okolí, kde on prostě denně tam chodil krmit, jo? Účinná láska k bližnímu, kdy teda de facto jde o to, že to není pouhý cit, jo, že láska, ale účinná láska, to znamená, je tam nějaký čin. Účinná, čin, jo, je tam činnost. Fakt něco pro toho druhého udělá. Že v tohle věřil a potom ho hodně ovlivnil Raymond Moody, knížka Afterlife, život po životě, kterou četl v němčině. On uměl skvěle Hrabal německy, anglicky skoro ne, anglicky uměl špatně, ale protože byl ze staré školy, takže uměl skvěle německy a jako právník, jako doktor obojího práva, míněno je právo římské a právo kanonické, tedy církevní, které by se takhle učilo, že? Doktor obojího práva, Judr. To Judr, ta zkratka, jak mi se to včera právě Pavel Hošek, to je právě zkratka jakože obojího práva. Judr, tady z právnické fakulty to tady vystudoval. Tak uměl i latinsky, byl i latinník dobrý. Ale vlastně německy četl to Afterlife, ten život po životě od Raymonda Moodyho. Takže věřil, že se jednou potká, tam je to světlo na konci tunelu, prostě jak jsou ty zážitky z klinické smrti, že jo? Takže doufal, že se jednou potká právě se stricem Pepinem, jak přímo řekl, jo? Se stricem Pepinem. A i ten jeho náhrobek v Hradišťku, což je v tom, ten hřbitov, Hradišťko u Kers, nebo Kersko je u Hradišťka, tak vlastně tam v tom takový minimalistický náhrobek, krásný, inspirovaný právě tím Moodym a taky Jeronymem Boschem, protože Jeronymus Bosch byl genius a už tam ten tunel a to světlo ve středověku nakreslil, namaloval. Tak inspirovaný ten náhrobek tady tímhle, že opravdu na vrcholku toho náhrobku je vlastně otvor, který můžeme vidět světlo. No a to je jakoby, že to, v to doufal, jo, ale co skutečně jako věřil pevně, byla kosmotvornost člověka a účinná láska k bližnímu. A on opravdu prožíval ten Hrabal, prožíval
mystické stavy a zdá se, že mystický svět vnímal jako velice často, že byl strašně citlivý člověk, až se v jeho životě stala velká změna, kterou přirovnával k tomu, když z Šavla se stal apoštol Pavel, když měl vidění Krista a jakoby do něho vjel blesk a srazilo ho to z koně na zem a na 14 dní nebo ještě déle byl oslepen, jak se píše ve Skutcích apoštolů v Novém zákoně, že se s ním stala jako velká změna, tak podobně se to stalo Hrabalovi, ale u něho, u Hrabala, to byla spíš změna, která se odehrávala postupně, ne tak jako naraz, ale byla to změna podle něho stejné intenzity. A to sice změna, že opustil blahobyt v Nymburce a šel do plesnivé Libně. Do plesnivé Libně, doslova, jo. Protože ten byt, kde on bydlel, byl plesnivý, smrděl, neustále tam zatýkalo a ten dům byl jako na spadnutí po celou dobu, co tam byl. Od toho roku 50 až do roku 73, když žil v ulici na Hrázi 24. No a takže jemu přišlo, že o to, jak si volá, aby nebylo v tom blahobytu, že z práci, díky, že jsi přišel, Vojto, a řekni Asidovi, ať přijede. Řekni Asidovi, ať přijede. Přišlo mu, že ho to volá Hrabala z toho bohatého Nymburku, kdy měl sako na míru od krejčího, protože jeho otec byl bohatý, správce pivovaru a potom i ředitel pivovaru v Nymburce. A že ho to volá mezi ty nejchudší, na periferii. Protože Libeň tehdy byla ještě jiná, než je teď. Byla hodně dělnická, hodně tam bylo prostě lidí i na okraji společnosti, což je i teď teda. A je tam teď spoustu Ukrajinců, Romů. Když tam jdete, tak ty Libeňáci, typicky Libeňák, prostě chodí nějak divně a nějak vykloubeně, nějak jako vyplašeně zároveň, nebo prostě jako tam opravdu, když řeknu natvrdo, třeba v Karlíně se bojíte vychcat, jakoby, v Karlíně se člověk bojí vychcat a v Libni určitě ne. Jakoby někde u stromku, kdekoliv u stromku, jo, v Libni to není problém, když to jakoby připodobním ten vibe Libně. Zase a na druhou stranu, v Karlíně vám tak asi by nehrozilo, že vám třeba jenom něco ukradne. Dneska v té Libni, když jsem byl na Kotlasce, na té lavičce, kde kdo si napsal slovo Hrabal, jestli víte, že tam taková lavička je. Na Kotlasce, tam v tom parčíku hned je ulice Kotlaska. Tak tam byl nějaký mladík a chtěl po mně peníze a úplně se koukal po mým mobilu po tomhle. To vypadalo, že mi ho takový polobezdomovec, že mi ho jako ukradne. Jo. A nakonec se chtěl jenom loučit, typicky bezdomovecky, že mi podá ruku. Tak říkám, si nepodávám, že jenom takhle, že jo, protože vím, jak ty bezdomovci mají ty žloutenky a neustále vám vždycky rvou tu ruku, tu svou špinavou dlaň. Takže ještě nejsem takový Hrabal, abych všechny objímal i se žloutenkou. Takže jsem mu dal jenom jako takhle. Covidový pozdrav. A no ale prostě tam se člověk fakt nebojí vychcát, tam prostě i bordel normálně, odpadky trochu na ulicích jsou tam, že jo, ale ne moc, jo, ale trochu v tom parku tam trochu jsou, že jo, na tom náměstí, myslím, tuším doktora Holého, nebo jak se to jmenuje, a u toho Alberta, že jo, a ale už jakoby ten úplně hrabalovský vibe, co tam byl, tak už tam není, jo, nebudeme si nalhávat, že tam pořád je, je to tam teďka asi jakoby jiný, ale v něčem tam, něčem to tam jakoby zůstalo, jo, v něčem, jo, není to prostě Karlín samozřejmě. Libeň. Není Karlín. Ani Vinohrady. A jeho to tam právě táhlo, že jak tam přišel, tak ucítil tu plíseň v tom bytě. Mě to přivábilo, ta plíseň v tom bytě, ten smrad. Když ta matka za ním byla, Mariška z Nymburka, tak úplně jako spráskla ruce a řekla, že to je fakt hrůza. A nešla mu schválně na svatbu, jo? Na něho byla nasraná, že jako by šel z dobrýho, z Nymburka prostě jako doktor obojího práva, jako judr, šel prostě a dělá tam nakladně prostě a potom jako balit starýho papíru v ulici Spálena. Přitom samozřejmě on mohl dělat jako krásné práce, jako krásné v jejich očích, dobře placené a tak. A jo, to tam prostě táhlo na tu periferii mezi ty lidi, kteří se ocitli na smetišti epochy, jak on říká. A bylo to takový jako Ježíšovský, jo? Jako Ježíše taky to táhlo těm posledním lidem. Nakonec on pak napsal i knížku Schizofrenické evangelium, kde
V podstatě se připodobňuje ke Kristu. A říká o sobě, že jeho údělem je být malý Kristus. Podobně jako malým Kristem byl Pepin a potom Vladimír Boudník. Opravdu, kdo má nějakou vnímavost, tak se na to může podívat na právě povídkový film Perličky na dně, kde v té filmové povídce od Věry Chytilové, Kinoautomat svět, hraje Vladimír Boudník sám sebe. A já, když jsem to viděl, tak jsem to v podstatě celé probrečil, jo? Protože jsem vnímal, a přitom to nebylo jakoby nějaký dojemný, ale já jsem vnímal tu osobnost toho Vladimíra Boudníka. Vnímal jsem její čistotu a něhu, že to byl velice jako něžný člověk, jemný člověk, a zároveň jako něčím jako hromotluk, nebo nemotora, nebo člověk, který za sebou nechával spoušť, nebo byl jakoby nezodpovědný, řečeno dnešními slovy, že neměl ani korunu, že tam prostě kladivem museli tlouct starý chleba, aby měli z čeho udělat chlebovou polívku. Tak to je známý, že jo, od Boudníka. Ale jakoby v tom filmu je to vidět možná ještě víc než v té knížce Něžný barbar od Hrabala, která je věnovaná vlastně Boudníkovi. Když tam ten Boudník prostě se fakt vyskytuje, to asi ukazuje jakýsi primát, v něčem primát toho filmového plátna, jo? Že ten film v něčem může ukázat jakoby toho člověka i víc. Protože tam prostě normálně je, že jo, zachycený audiovizuálně Boudník a vidíte tu jeho čistotu, vidíte vlastně, proč tak učaroval Hrabalovi, proč toho Hrabala tak strašně moc fascinoval a proč ten Hrabal tak strašně moc miloval, že? Miloval. Protože to byl malý Kristus. Podobně jako Pepin a podobně jako Hrabal sám, který právě v tom schizofrenickém evangeliu popisuje Ježíše, který ale žije v Libni, stejně jako Hrabal, má maminku, za kterou jezdí do Polabí, stejně jako Hrabal, je nemanželským synem té maminky, stejně jako Hrabal, má nevlastního otce, který miluje prostě přestavovat starý auta, stejně jako Hrabal, to je ten Francin, a žije prostě v Libni na periferii a miluje ty poslední lidi, kterých si nikdo ani nevšimne, stejně jako Hrabal. A ten Hrabal prostě, jako každý mystik, jako vlastně svatý František z Assisi, z italského města Assisi, taky opustil bohatství svého otce a ty drahý hadry mu dal jako do ruky a šel nahej. Jo. Šel nahej a pak prostě nosil nějakou mnišskou kutnu. Tak podobně to udělal vlastně Hrabal, jo, jako ten František, že šel po té podstatě toho života, protože chtěl sám sebe naplnit ne tolik četbou, ale těma lidma, jako taky definuje Pábitele, že to je člověk, který toho moc nepřečet, ale hodně se díval, hodně poslouchal a skoro nic nezapomněl. A zároveň ta jeho řeč jakýmsi způsobem neustále jede v něm. Když jede jenom v něm, tak je to ta ponorná říčka, ta ponořená, ale potom ten Pábitel se i rád chlubí tou svou řečí, jako páv se chlubí tím svým peřím a tím svým ocasem, takže je to pak říčka, která jede na hlas, jako u toho Pepina v Postřiženách třeba. Což je jako prototyp Pábitele. A tenhle ten Pábitel si myslím, že je prostě malý Kristus, který, nebo je to i evangelista, protože on vám přináší dobrou zvěst. Evangelium znamená, že dobrá zvěst, překladu etymologicky. Přináší dobrou zvěst, že ten svět, když se rozhodnete, může být krásný, teda až k zešílení krásný. Ne, že by byl, ale já ho tak vidím, jak říká Pepin, jak to má na parte, které mu nechal udělat právě Hrabal. A to Hrabala to teda táhne jako na tu cestu Pápitele a na tu cestu, jak on říká, nechtěl jsem prostě dělat jako ten doktor obojího práva nějaký kancelářský věci, ale šel jsem po té podstatě, takže šel dělat na Kladno. A na to vzpomíná ze všech svých období nejraději. On říkal, kdyby si mohl vybrat, tak znovu opravdu, jako kdyby mohl prožít nějaký svý období života, tak prožije to Kladno. Ty opravdu každý ráno vstával v ty 4 ráno, možná i v 3:30, a jel prostě třeba z Prahy, jezdil z Libně taky do Kladna, rozváželi ten autobus, dělníky, a opravdu tvrdá práce, každý den, jo. To nebyly ještě ani volný neděle, to bylo 6denní pracovní týden. Soboty byly pracovní.
A říká, kdybych si mohl vybrat nějaký období svého života, ať ho prožiju znovu, tak tohleto. Nejtvrdší období, protože to bylo období, kdy jsem se opravdu stal intelektuálem bez smokingu, bez kravaty, intelektuálem, který vlastně nachází tu moudrost mezi těma úplně obyčejnýma lidma. A tam asi klíčový je to, co napsal vůbec té první své povídkové sbírce Perlička na dně, v té, řekněme, předmluvě, kde psal, že následoval jsem směr svého srdce a to mě vedlo, to moje srdce, což je typicky mystická věc, jo. Následoval jsem směr svého srdce a to mě vedlo do přátelského světa. Ne do světa nepřátelského, jak ho vidí neurotik, nebo ohrožujícího, jak ho vidí paranoik, ale do přátelského světa. Takže jsem podbíjel jsem kolejnice na dráze za druhé světové války. Pak jsem dělal v ocelárně na Kladně, v Poldince, Poldy Kladno, jako lisovač ve sběrně starého papíru a tak. A tam jsem našel vlastně lidi, kteří měli v sobě právě zvláštní něhu, zvláštní citlivost, ty dělňasové, ty dělníci, ale aby to právě z přirozeného svého studu, že byli jakýsi skrytí andělé, tak ale ve svém přirozeném studu to zakrývali hrubostí a šaškovstvím. Takže to byli hrubí šašci nebo šaškující hrubiáni, ale pod tím se nacházelo jako opravdu citlivý srdce, hodně citlivý. A občas, a právě následoval jsem tyhle ty typy lidí, tyhle ty dělníky vlastně, on byl hodně sociální, on byl v podstatě komunista, opravdový, jo. Měl hodně silné sociální cítění a teda určitě by nebyl pro takový ten dravý kapitalismus, že co teďka v Kersku právě je, že tam v podstatě už ty chaty starý moc nejsou a místo toho tam stojí bizarní snobské stavby těch nejbohatších prostě Pražanů, který si to můžou dovolit a jeden prostě vypadá jak mexická hacienda, druhý vypadá jak skandinávský styl, třetí úplně jak nějaký futuristický a tak. A jezdí tam ty drahý auta, ale tam jsou tam teda ty drahý stavby, jo. Ale on teda právě říkal, že teda následoval tyhle ty dělníky a pod tou hrubostí a citlivostí, teda pod tou hrubostí a šaškovitostí, že následoval, aby pod dojmem chvil nebo situací si odhrnuli, roztrhli svoje košile dělnický, metaforicky řečeno, a viděl, že potom na jejich srdci stojí diamantem napsáno to, na co myslí filozofové. Takže ty velké myšlenky, ty ušlechtilé myšlenky Platónovi, on si vážil Platóna, Schopenhauera si hodně vážil, tam vlastně byly psány taky u těch dělníků, ne tak debilně akademicky přes nějaký jako starý řecký nebo latinský slova, ale naprosto jako po našem, tedy česky řekněme, protože to byli čeští dělníci. Ale vlastně ty pravdy o lidském životě, o smyslu života a tak, tam našel ty stejný, o kterých myslí filozofové. A byli bez těch pozlátek, že jo? Bez toho smokingu. Nakonec napsal i trilogii Život bez smokingu. Pak další se jmenuje Život bez rukávu zase. Takže bez smokingu, bez kravaty, bez fraku. Tam našel vlastně tu jakousi něhu. Proto nakonec ta kniha o Vladimíru Boudníkovi se jmenuje Něžný barbar. Že? Jakoby barbar, ale něžný. No a zdá se, že teda ten Hrabal sám byl něžný barbar. Přesto třeba i babička mi říkala, že ráda o tom Hrabalovi četla. Pletla si Hrabala s Páralem. V 90. letech byl i Páral docela známý, teď už Páral vyšuměl. Hrabal zůstal docela, i když taky jako už bohužel o něho ten zájem tolik není. Víc je pořád zájem o Kunderu samozřejmě, než o Hrabala. Ale četla o něm prostě, že ten Hrabal byl hrubej, se to povídalo. I nějaký známí říkali, jo, že to byl prostě hrubián, že všechny posílal doslova do prdele, což je pravda, jo. Ale to dělal až po té smrti manželky, což ho velice zasáhlo v tom roce 87. A on se z toho nespamatoval, jednoduše řečeno. On se z toho nespamatoval a zdá se, že předtím byl vlastně do značné míry takový svatý mystik, že to byl takový člověk fakt obdařený velkým mystickým nadáním, který byl fakt schopen se velice radovat a velice vidět opravdu, jak on tomu říká, svaté světlo,
svaté světlo ve všech věcech. Jakoby ten nepatrný posun, který se vám stane, když máte mystické vidění světa, se vám nepatrně posune oko, nebo oči, nepatrně se vám jako posune. Ono se posune, když už zkoušíte dělat třeba mindfulness, jo? Meditaci bdělé pozornosti, už tam se vám posune. Ale já si dokonce myslím, že lidi, všechny ty takzvané jako neřezky, co dělají, nebo cokoliv vlastně dělají, tak hledají ten mystický stav vždycky. Skoro bych to viděl jako zákonitou věc, že každý vlastně vždycky hledá mystický stav. A kdybyste řekli jakoukoliv jako kratochvíli, nebo neřest, nebo nešvar, nebo cokoliv, jakýkoliv drogy, ať je to stimulant, piko, nebo heroin, uklidňovák, opiát, tak vás vede k do jakéhosi zvláštního stavu změněného vědomí, který jakoby nás všechny jakýmsi způsobem vábí a přitahuje. Jo? Podobně, když třeba běháte, jo? To je taky mindfulness, běh. Nebo když vás strhne nějaká kniha, nebo nějaký film, počítačová hra, nebo i když máte radost na tom Instagramu, jo? Tak na chvilku tam se zaskví nějaká perlička na dně Instagramu, nějaký ten reel, vám to najednou, jo, něco na chvilku, jo? To je jenom chvilku, nebo orgazmus, typicky, že jo? U sexu, orgazmus. Nebo úporná masturbace, to stejný, že? Nebo i cestování. Tam, v tom cestování, vy totiž, ty jste třeba z Prahy, tak nejste už schopni mít mindfulness v Praze. Už se vám to jako zevšednělo a už tady máte myšlenky. Taky myslím, že třeba jedete poprvé, já nevím, do amazonské džungle, nebo někomu stačí třeba Vídeň, jako stačila mě loni, tak najednou, wow, nový město a jste schopni v té Vídni vnímat najednou, být v tom stavu trochu mindfulness, no. Vidět jakoby to svaté světlo. A některé lidi jsou k tomu prostě duchovně vnímavější, citlivější, jako právě byl ten Hrabal a ten toho byl schopen prostě i v té Libni plesnivé na denním pořádku. Samozřejmě mu k tomu pomáhalo to pivo, on tam měl rád tu euforii, plus měl dobrý geny, takže mohl chlastat dobře. Měl žlučníkový kámen, on už se bál, myslím, v roce 73, že jako nebude moc chlastat, že jakoby už se uchlastal skoro, ale myslím, že na Karláku ho operoval doktor a řekl, ne, ten žlučníkový kámen a viděl ty jeho játra, protože ho otevřel a říká, ne, pane Hrabale, vy máte játra jak malý dítě. Že měl prostě jako dobrý genom, jo, ale to nemá každý. Což to teď psal vlastně Jáchym Topol, nebo ne, teď, ale před několika lety, že jako no, Hrabal chlastal a v pohodě, tak on jo, ale podívejte se na bratra Jáchyma Topola, Filipa Topola, že jo. Ten prostě mu stačilo pár let a šel pod zem, jo. Zničil si vlastně alkoholem slinivku a je v háji, že jo, nebo už je mrtvej samozřejmě, ale prostě velice si zkrátil život, jo, takže bohužel každý takhle chlastat nemůže. Což mě ještě přivádí ještě jenom poznámka k těm zoomrům, že ti zoomři právě začínají často s tím alkoholem hodně brzo, nebo s těma látkama různýma, což si myslím, že může být špatně pro ně, no? Že jakoby fakt ty játra nebo ten mozek taky v tom věku 12 let, 13, 14 i 17 ještě je jakoby víc náchylnej na různý poškození, které můžou přinést právě jak alkohol, tak třeba i, já nevím, ten ketamin, že jo, a tak, no. Marihuana, nějaký psychotický, že jo, stavy, nebo to rozjet nějaký úzkostný stavy, že jo. No ale to říkám jenom tak poznámku počet. Ale my Hrabala máme rádi i proto, že on právě má ten přející postoj k životu, že on vlastně oslavuje pivo a alkohol, drogu, že to byl vlastně feťák, pak na konci života alkoholik. A my z těch jeho fetovacích vlastně center, kde fetoval, tak z toho děláme v podstatě poutní místa, jo? Jako třeba ta Hájenka v Kersku. To je vlastně místo, kde on se napájel alkoholem, kde chlastal. A my z toho máme jako poutní místo, že? Nebo i vedle ta restaurace U Pramene, už si těším, jak si tam zítra dám pivo. U Pramene, tam chodil taky velice často. Takže on měl velký štěstí, teda dvojí. Jednak, že teda měl dobrý geny, takže mohl chlastat. A pak, že ta jeho doba i ta naše podporuje alkohol ještě pořád. Hlavně teda pivo. To obzvlášť, jo. Se to bere jako národní nápoj a tak dál. Se to ani nebere skoro jako alkohol, bere se to, že to prostě je jako v pohoda. Tak ty desítky jsou třeba fakt lepší. No ale, jasný, ale jsou i výzkumy, že teda fakt alkohol je vlastně karcinogen opravdu.
a že opravdu je to neurotoxický hodně na mozek a tak dále. Ale, no, jasný. A druhá věc zase je ta, že pokud jste úzkostní, což byl i Hrabal, byl úzkostný, on byl bázlivý a křehkej, se tomu právě vysmívala ta jeho žena Pipsy, jo. On když psal tu libeňskou trilogii, tak on to psal vlastně v ich formě, v já formě, ale jakoby to psala, ta Pipsy, ta jeho manželka Eliška Plevová, jo. A když tohle to vlastně psal, tak ta Pipsy se mu jako vysmívá tomu Hrabalovi, že proč se tak bojí těch komunistů, těch policajtů, veřejná bezpečnost a SNBáků, řekněme, proč se jich tak bojí, když vlastně mu nic nehrozí. Že to je iracionální ten strach. On se strašně bál, jo. Protože on nebyl disident, on nebyl Havel, že jo. On opravdu... Samozřejmě ty jeho díla podléhaly cenzuře, on to musel přepisovat. A to moc takový problém nedělalo. A on byl vlastně prominentní v tom režimu, protože režimu natočil velkofilmy v té době, že jo. Postřiženy, Slavnosti sněženek. Předtím teda Perličky na dně. To bylo ještě, když byly zlatý 60. Jo, to beru. Pak ještě byly teda Skřivánci na niti, což ale byl trezorový film, který vlastně byl kritický hodně k režimu a který vyšel teda až po revoluci. Byl jinak, vlastně nebyl promítaný za komunistů. Za komunismu, no. Za komunistů. A že on se bál jakoby hodně. Hodně, jo. Trpěl fakt velkou nespavostí a tak. Byl bázlivej. A to pábitelství mu zjevně pomáhalo. A to chci ještě říct, že i to pivo pomáhá, jo. Ono se ví, že... On totiž, přátelé, samozřejmě neurotoxický je taky chronický stres, že? Když máte jakoby chronický stres, tak to vám taky samozřejmě kurví mozek. A když vy si dáte nějaký to pivo, tak to pivo může působit, že vám redukuje stres. A sice vám teda kurví mozek to pivo, a nekurví vám ten mozek, ten chronický stres, co byste měli bez toho piva, že? Samozřejmě ještě ideálnější varianta by byla, kdybyste si ten stres redukovali něčím jiným než pivem. Třeba tím během. Nebo antidepresivy. Antidepresiva by se správně měly nazývat antistresiva. Podle teda účinku. A ty můžou být fajn. No, oni mají teda nějaký vedlejší účinky. Taky záleží, jaký si vyberete. Jaký vám po dohodě s psychiatrem si můžete postupně zkoušet. No, každopádně, to jsme říkali včera tady s Pavlem Hoškem, že možná, kdyby mu byla diagnostikovaná tomu Hrabalovi klinická deprese, kterou podle všeho měl ke konci života, tak by možná neskočil z té bulovky, z toho pátého patra, z té ortopedické kliniky v tom 3. únoru 97 a mohl tady být třeba o pět, možná i o 10 let díl, jo. On teda měl ještě velký bolesti kloubů, jo. Kdyby ještě bral nějaký léky na bolest, a ty bolesti kloubů byly asi taky hrozný, no. To je asi další věc. Ale ještě zřejmě větší měla ty bolesti duše, to znamená depresi. On měl podle mě prostě klinickou depresi. I jeho maminka, totiž on byl hodně po matce, taky ke stáru, ta Mariška, trpěla podle Pavla Hoška možná dokonce bipolární poruchou, což je vlastně maniodepresivní psychóza. Což si myslím, že ale Hrabal neměl, protože on asi neměl, on neměl ty manické epizody, jo. Sice trpěl nespavostí, což by jako mohlo být i pro mánii, ale on v té nespavosti nelítal, prostě jak Ota Pavel, který byl opravdu bipolární. Další český spisovatel slavný poměrně, Ota Pavel. On jako říkal Pavel Hošek, že měl prostě třeba depresi a pak si dal 3 piva a úplně se proměnil, ale tak to není jakoby mánie, jo. Já si myslím, že měl prostě opravdu klinickou depresi a ten alkohol mu trochu pomáhal od ní, krátkodobě, ale dlouhodobě mu ji ještě prohluboval, jo. Že ten alkohol pak působí jako depresivum, ne jako antidepresivum, ale jako depresivum. Spíš se zdá, že je lepší, když si dáte pivo 2, když máte úzkost, než když máte depresi, že depresi vám to spíš může prohloubit. Úzkost, ale jak kdy, alkohol je takzvaně špinavá droga, ona nepůsobí jenom na jeden receptor v mozku, jako ostatní třeba drogy, ona působí na hodně receptorů zároveň a to je velice jako těžké určit, jaký budete mít účinky. Záleží taky na set a settingu, to znamená s kým jste, kde jste, v jakém jste nastavení a tak. A tím, že Hrabal teda chodil mezi ty kamarády hodně, že jo, tomu Zlatýmu Tigrovi pak, vlastně na Staré Město hodně, tak tomu asi pomáhalo, ale pak ty rána, že jo, ty kocoviny, kdy teda na tom byl spíš hůř, no, asi.
Ale to není tak to nejpodstatnější. Podstatný je to, že... Já si myslím, že hrabal může sloužit vlastně jako psychoterapie. No. Že vás může vyléčit i více než psychoterapeut. A ne náhodou ten Pavel Hošek říkal, teď jsem přečetl hrabala celého podruhé, všech těch 19 svazků, který vydal doktor Václav Kadlec v Pražské imaginaci, vydává to myslím od roku 92. Vyjde ještě 20. svazek, kde budou i přepisy všech těch libických adventních promluv. A říká, to opakované druhé čtení mě ještě podnítilo touhu si to přečíst celý ještě po třetí. Jo. Během 3/4 roku, 19 svazků, jo, plus veškerou sekundární literaturu, veškeré vlastně analýzy od Jakuba Češky, třeba bohemisty, nebo od toho Pelána, že jo, tak dalšího známého bohemisty a tak dále. Chceš tomu něco, Petře? Ano? Takže ta literatura je jako hodně pozitivní, jako, jo. Je prostě jako barevná v tom smyslu, že tam nedává ty, jako takový barvy tam prostě dává, prostě takový jako světlý, hezký. Ano, ale není to naivní idealismus. Jo, má to takovou jako hloubku, ale takovou pozitivní, pravdu. Prostě. Přesně tak, ale právě je to výhodný v tom, je to idealismus, ale ne naivní. Že on prožil, on se narodil, když začala první světová válka, v roce 1914 se narodil, prožil tu druhou světovou válku, a hlavně prošel různý jako problémy a tak. Je to, fakt to není naivní, jo? Je tam vlastně vidět ten svět i s tou bolestí velkou, s tím utrpením, ale přesto... S dobrem na konci stejně. S dobrem na konci i na začátku. Že vlastně to dobro pořád prosvítá skrze všechno. I skrze to utrpení. A je tam obrovský humanismus, jo? Že on vlastně vidí fakt to dobro v každém člověku. V každém člověku. On jak ten Bůh objímá vlastně všechny a hlavně on má ten mystický stav, že on se stotožňuje se všema, jo? On jako kdyby tady byl, tak by se ve vás, ve všech viděl. Jako. On třeba jako jeden z mála českých autorů opravdu není mizogin. Jo. Třeba ten Milan Kundera trošičku mizogin je, a to taky je blbost, jo. Feministická kokotina, on není mizogin. Ale on bere to, že nějaký ženy jsou fakt jako dementní svině, které jenom využívají muže. Jo. A že třeba je to podstatná většina žen. Jo. A pak nějaká menšina žen, které jsou dobrý, podle Kundery. A Hrabal to bere tak, že úplně všechny ženy jsou dobrý. Že úplně všechny ženy i muži jsou svaté vlastně. Všechny. Ne nadarmo, on je takový strašně krásný vztahy s ženama, že? On, nebo no, to je složitější, on totiž... On nakonec měl ty vztahy krásný, protože nakonec to všechno usmířil. Viděno trošku ještě jinak, tak ta Mariška, ta jeho matka, i ta Pipsy, ta jeho manželka, to byly hrozně jako drezurující dominy. Oni ho dost jako drezurovali, ale zase on si z toho nic moc nedělal, to je druhá věc. To byly praktický ženy. Jak už jsem řekl, tak vlastně ta Mariška nešla na svatbu Hrabala, kde on si bral, že tu Pipsy na Libeňském zámečku, kde to dneška se dají vlastně udělat, se dělají svatební obřady, a sedí tam vedení městské části Praha 8. Tak ona tam nešla, protože se jí nelíbilo, kde ten syn žije, že žije prostě v plesnivém bytě, jak jsem říkal, a že dělá prostě nakladně. Nebo potom dělá v tom... Protože pak měl těžký úraz, že jo? To je taky další věc. Že měl těžký úraz na tom kladně, že se tam uvolnil jeřáb a fakt mu jako rozlomil lebku. A pak ke konci života se mu ty úlomky té kosti, ty drobný, se mu ozývaly. A pravděpodobně ho to jednak bolelo a jednak mu to mohlo ovlivnit i mozkovou funkci a mozkovou činnost. Měl fakt jako těžký úraz a říká, že od té doby vlastně psal jinak. A je to dost dobře možný. To by bylo zajímavý dneska, to bohužel už nemáme, kdybychom ho třeba exhumovali, možná by to pomohlo podívat se na Hrabalovu lebku, jo? Ale jako to myslím vážně. Počkej chvilku ještě. Podívat se na jeho lebku, tam je totiž docela dobře možný, že mu ten úraz pomohl, že pak se z něho stal lepší spisovatel. Protože když se podíváme na ty jeho předchozí díla, jako je Ztracená ulička, to je trošku sračka. Jo? A on i sám říká, že od té doby psal jinak. No to se stává, jo? To, neurověda to zná, úrazy, které vám můžou nějakou funkci jako vylepšit. Ty jsi měl k tomu, Nikito? To mě jenom zajímalo, jestli nevíš, jaký to byl rok, kdy měl ten úraz. Ale byl to ten samý rok, kdy vlastně, kdy začal pak pracovat jako ten balič ten, v ulici Spálená, což právě nevím, který to byl přesně. A nevíš teda, jaká část díla následovala potom? Veškerá skoro. On vlastně skoro všechno psal až potom. Jo. On předtím psal jenom nějaký pokusy. Napsal tu Ztracenou uličku, což byla básnická sbírka. A podle mě i napsal
A nechci právě ti kecat, jo? Podle mě napsal i Kaina předtím. Teďka vyšlo jakoby nově, Kain. Protože on byl fascinován Biblí, jo? Takže psal Kain a Abel, že jo? Jeden zabil druhýho, ty první bratři, synové Adama a Evy. Kain, že jo, který zabil toho spravedlivého Abela, takže ho zajímala ta vina, ten hřích, ten první vrah vlastního bratra, Kain. To teď nechci kecat, ale jinak drtivou většinu díla napsal vlastně potom, jo. On se stal slavným až v roce 63, kdy mu právě vyšel ten povídkový soubor Perlička na dně. A hned se toho chytli filmaři, mladí, z FAMU, natočili ten vlastně povídkový film. A takže to by bylo zajímavé pro neurovědce, jo, podívat se na tu jeho lebku, exhumovat ho, jestli opravdu ho to nějak neovlivnilo šťastně. Každopádně ale toho změnilo. A pod vlivem toho pak šel do té ulice Spálená, která je odsud kousek, že jo. To máte tady, že jo, víte kde, že jo, Spálená, tam má tam doteďka desku pamětní. A z toho etosu, potom, a z toho vibe, jak tam šel, tak pak napsal tu Přílišnou samotu. Ale až mnohem později. To napsal vlastně podle tohohle. Jako ten starý Hanťa. Balič starého papíru. Takže jako jo, říká Petr dobře, že to je jako idealismus, nebo že tam je to dobro, ale není to takový právě naivní, jo? Že třeba když čteme Foglera v dospělém věku, nebo i toho Tolkiena, nebo toho C.S. Lewise, tyhle lidi, co taky ten Pavel Hošek analyzuje, tak to můžeme vnímat trochu jako dětskou literaturu, nebo jako pohádky. Bezdůvodný dobro, jakože, nebo dobro, který jako nebylo pokušený, nebo jak to říct. Nebylo jaký? Pokušený? No, nebo jako zkoušený tím utrpením a podobně. A jo, takhle. Mhm. A hlavně vnímáme, že tak prostě není. Že takhle jako jednoduše to fakt není. Takým se ten Hrabal nám neříká, že ten svět by byl dobrý, ale že jednak si ho můžeme pábením změnit a pak, že v každém to dobro nějak je. A ke každému si jde jako tu cestu najít nějak, jo? V každém můžeme vidět tu hrabalovskou figurku vlastně. A ne jako dehonestujícím způsobem, že to je nějaká bizarní jenom figurka, ale že je v něm jakýsi světlo v tom člověku. Fakt nejlepší podívat se Perličky na dně do toho Boudníka, kde on hraje sám sebe. Tam to světlo je prostě podle mě teda vidět hodně v něm. Jinak mě ten Hrabal zajímá, ani nevím proč. Já jsem ho pořádně ani nečet nikdy. Ale mě zajímá hodně ty místa. Já tam neustále chodím, jak do Libně, tak do Nymburka, tak do Kerska. Fakt to tam propátrávám hodně. I v Brně, kde se narodil, samozřejmě v Židenicích. Ještě mi chybí ta Polná u Jihlavy. Přitom Hrabal to taky označil za důležité místo pro svůj život. On začal, že hlavní místa jsou právě pro něj Nymburk, Libeň a Polná u Jihlavy. A v té Polní v podstatě byl do 5 let, že? Takže taky, on tam ale zemřel teda, protože se tam nakláněl do toho vodotrysku a takové jako fontány. A tam to viděla nějaká paní, tak rychle tam běželi pro něj. Ztratil vědomí i. Protože on byl hyperaktivní dítě, samozřejmě. A takže mě to fascinuje nějakým způsobem hodně. A ten Hošek mi ukázal proč a ukázal mi, že jsem se jako nemýlil. Protože co jsem jenom jakoby, mě k němu přitáhl film Slavnosti sněženek. Kde jsem hned viděl, že to je ryzí český taoismus. Že to je skutečný taoismus, akorát jako v českém kabátě, to je úplně jedno. A přímo to Kersko mě tam lákalo. A teď jsem tam jakoby mnohokrát byl, zítra tam zase jedeme do té Hrabalovy chaty, natočit právě tu Hrabalovou chatu s doktorem Vojtíkem, tak jsem viděl, že to je dobrý vibe. Že to je i dost jako vibe právě východoazijský v tom, že ústředním prvkem Kerska je borovice. Jsou borovicový vlastně háje, ale je borovic. A to je typický základní strom pro čínskou i japonskou vlastně přírodní liriku a přírodní mystiku. Je borovice, vždycky borovice. Další, co je podobný, což už teď trochu mizí právě, jak jsem říkal, je taoistický to, že tam jsou ty borovice v úzkém sepětí s minimalistickýma chatrčema. Což byly jakoby ty chaty, řekněme, nebo ty prostě takový ty boudy, co tam byly. A ještě trochu jsou, ale už míň.
A i ta hrabalova chata není chatrč teda, jo? To je docela pěkná právě. Takže asi, abych to nepřeháněl, jo? Ale je to pořád takový sepětí poměrně minimalistického lidského obydlí s přírodou. Pak, co mě tam velice přivábilo, byla pro Krsko je zásadní rovina. Rovina. Což už není východoazijský. Východoazijský, ta má ráda takový ty různý členitý hory a skalky. Ale rovina je mi velice blízká, že taková hodně jako klidná a harmonizující. Pro někoho třeba nudná a monotonní, je to to polabí, že jo. Kousek je cíky to Labe. Labe je zásadní pro hrabala, jako Nymburk pojmenoval jako městečko u vody a tou vodou myslel právě Labe. A potom i Libeně, vodní čtvrť, jednak tím potokem Rokytka, který je taky schopen se rozvodnit. A pak Vltavou, která taky poznamenala Libeň několikrát povodněma. Takže Libeň je taky vodní čtvrť. Že myslím si, že to Kersko je jako dost důležitý. Hrabal, když pak mu zemřela Pipsi v roce 87, tak se v podstatě do toho Kerska přestěhoval. Jo? On jako tam bydlel skoro pořád. No. A nebo minimálně dojížděl denně. Dojížděl tam denně, jako denně, aby krmil ty kočky právě. Dojížděl nejdříve z Palmovky a potom z Florence. Podle toho, jak jezdil autobus vlastně do Kerska. No a mě to táhne vlastně nejenom k tomu dílu toho Hrabala, ale k tomu životu. To znamená, mě to táhne proto k těm místům a jsem jima trochu posedlej a vnímám tam jakoby toho Hrabalova ducha, řečeno metaforicky. I se mi líbí ty jako až fetišisticky ty různý, jako že tam je Hrabalova vinárna u Hrabala nebo na lavičce někdo nasprejoval slovo Hrabal a nebo je tam ta cedulka před tou Hrabalovou zdí, kde ten Hrabal teda žil na té hrázi 24. Takže se mi líbí i nebo se mi líbí ten strom za synagogou, kde vlastně Hrabal pravidelně chcel, že byl kulisák a dost jako pracoval v synagoze, protože divadlo tehdy SK Neumana, teďka pod Palmovkou, tehdy SK Neumana, na ulici tehdy Rudé armády, dneska Zenklovi, Zenklova je to, že, tak vlastně tam mělo hodně kulis v té synagoze. Protože tam je zadní vchod do Palmovky, že jo, vedle té byly, takže se to dá snadno tam ty kulisy přenést. Takže on tam často s ostatními kulisáky jako močil Hrabal. Ten strom tam doteďka je. To jsou takové jakoby už věci, takové jakoby bláznivé, jak když prostě sedete v Izraeli, kde údajně chodil Ježíš Kristus, kde údajně bylo zjevení nahoře a takové kraviny. Ale mě to baví jakoby takovou jakoby dětskou formou, nebo přináší mi to jako radost jednak. A jednak tam vnímám s tím Hrabalem nějaký jako sepětí úzký, že v něčem ten svět vidíme podobně a v něčem zase vůbec, ale právě v tom, čem vůbec, tak mě velice jako obohacuje, že mě jakoby léčí a učí mě vidět svět trochu víc jeho očima, trošku méně pesimisticky, méně neuroticky a víc jakoby jednoduše řečeno osvíceně. Že on v něčem byl prostě osvícený génius, jo. Osvícený génius, který na konci života se zhroutil tou smrtí manželky a jakoby selhal, ale i to selhání je vlastně jako sexy. I to selhání je zajímavý pro mě, že měl tak jakoby velkou tu lásku k té Pipsi, že ho to pak vlastně jakoby trochu zabilo, že ta Pipsi odešla. A to jsem ještě nedořekl, že ta Pipsi byla trochu symetrika stejně jako ta Mariška, ale on si z toho nic nedělal a stejně jako Mariška, tak vlastně i ta Pipsi ho jako komandovala a on právě se bál, že půjde do důchodu Pipsi a že mu skončí to, že v Kersku si dává vždycky ráno jenom cigaretu a kafe, nic víc. Že mu řekne žádná cigareta a pěkně zelenina, zdravý jídlo. Ale bál se toho bohužel zbytečně, protože Pipsi ten rok poslední, který jedinej byla v důchodu, tak celý protrpěla vlastně těžkou rakovinou, jo? Umírala. Takže vlastně v důchodu byla jenom jeden rok. A možná za to mohlo trochu i Hrabal. To mi napadlo právě, když jsem teď chodil Libní, protože právě ji nechával žít v té plesnivé Libni, jo? V tom plesnivém pokoji, kde ona nechtěla vůbec bejt. To tam vadilo, jak tam je ta plíseň a všechno to zatýká. A to je taky docela karcinogenní prostředí, velice jako nezdravé, že? Ona tam byla od toho roku 55 nebo 6, 6 si ho brala, jo? Do toho roku 73, kdy se přestěhovali do těch Kobylis. Takže
je tam na tu Košťálkovu, na té čtvrť Sokolníky, v Koblisích. Do paneláku do 5. patra, on měl rád 5. patro. Proto pak skočil z 5. patra v ortopedické klinice. Oni ho chvilku kvůli nějaké přestavbě tak ho přesunuli výš. Myslím, že do 13. patra a on si stěžoval, že to je moc vysoko. Jestli zase zpátky do 5. tak byl pak rád, že byl zpátky v 5. a pak si ho skočil. A takže je tam i možnost, že možná i to, že v té Libni tak dlouho byli, díky Hrabalovi, tak možná jí poznamenalo pak jako zdravotně. Jo? Možná. Já přesně nevím, jakou rakovinu ona měla. Kdyby to třeba byla rakovina plic, tak tam by ta kauzalita byla ještě jako zjevnější, řekněme. Ale každopádně, já si myslím, že ten Hrabal, právě to, že jsme Češi a že konečně nějaký genius psal česky v našem jazyce, jsme se toho měli vážit, že když Goethe nám nepsal česky, Heidegger nám nepsal česky a jsme odkázáni prostě na překlady, tak prostě genius Hrabal nám psal česky v našem jazyce, který teda ovládl snad nejdokonalej ze všech lidí. Nevím, že by jiný Čech ovládl tu češtinu tak dokonale jako Hrabal, teda fakt nevím. Tak si toho můžeme být fakt jako, můžeme být vděční a můžeme si toho vážit. Což se teda spíš neděje, že to teda jenom je prostě maturanti to čtou, rychle to, nebo se podívají radši jenom na film Ostřesledované vlaky, aby to nemuseli ani číst, že jo. Nebo na Netflixu si tady obsluhoval jsem Anglického krále, to tam překlikají, během 20 minut mají to zhruba zkouklí, aby měli co říct jakoby u maturity, případně kdyby to vylosovali si. Ale i já jakoby to budu víc číst, já to spíš teď právě jakoby prožívám tím, že tam chodím hodně a meritus, přemýšlím si o tom a rozprávím s těma hrabalologama různýma, natáčím s těma videa a myslím, že prostě dobrý klíč je tahle knížka, no teda za mě. Že to je fakt, že ten Hošek je to prostě dobrý, že i pro hrabalologii, i pro nás je teda fakt dobrý, že ten Hošek tohle udělal. A že se tomu věnuje doteď, možná udělá druhý díl, doufám. On říkal, že by bylo dobrý udělat právě díl, kde by se věnoval někdo těm filozofickým vlivům na Hrabala, zejména vlivu Schopenhauera, případně i Platona. Schopenhauera on hodně fakt četl, Hrabal, toho fakt hodně četl. Dokonce si myslel, že má výtisk, který měl předtím jeho vzor filozof Ladislav Klíma. Což bylo jenom, jakoby, to si myslel Hrabal, protože to koupil v antikvariátu a byly tam takové jako poznámky, že to vypadalo, jak kdyby to psal ten Ladislav Klíma. Takže velký vliv na něho měl Schopenhauer, z části i Nietzsche. Pak právě ten Ladislav Klíma na něho měl vliv, český filozof, který vnímal, že svět je taková absurdní hra a že všichni jsme tak trochu, nebo ne tak trochu, všichni jsme vlastně Bůh. On to vnímal, jako on byl hodně takový kontroverzní, ten byl alkoholik taky. A nebo taky. Hrabal byl ke konci života asi taky alkoholik, dá se to říct, že to měl tu závislost, to jo. A že by bylo teda zajímavý sledovat tyhle ty věci, že by Hrabal nebyl pouhým, nebo pouhým, že by nebyl jenom mystikem, když to není málo být mystik, to je možná to nejvíc, ale že byl taky filozofem, no. Že to není jenom tak, že by si přečetl pár jako věd od filozofa nějakýho a pak to tam jako použil nějakým kreativním způsobem, ale že třeba to pojetí světa jako hry možná rozpracoval v něčem i víc, než ten Ladislav Klíma, který hodně právě vnímá svět jako hru. A vnímá právě tu naši imaginaci, tu naši představivost, fantazii, jako cosi, co je, on by neřekl kosmotvorného, to by řekl až právě Hrabal podle Bondyho, že vnímá prostě, to, pokud znáte tu povídku od Klímy, jak bude po smrti, taková klíčová povídka, jak bude po smrti, kde zaznívá neustále obsedantně ta věta a obešel já polí pět, a obešel já polí pět, tak vždycky, když ta věta zazní, tak střih a ten svět se změní, že z něho se stane najednou myš, nebo se z něho stane vašnosta, tlustej, buržoust. Vždycky zazní z dálky věta, tahle ta a celý svět se změní. Takže on to vnímal, ten Ladislav Klíma, tak, právě i pod vlivem asi nějakých alkoholových delirií, který měl a alkoholem vyvolaných prostě imaginativních výjevů, to vnímal Klíma tak, že my můžeme si ten svět přetvářet podle sebe. A taky právě Klíma samozřejmě byl pod vlivem Artura Schopenhauera. A ta knížka Svět jako vůle a představa, která vyšla ve dvou svazcích, ale je to vlastně čtyřdílná knížka, v každém svazku jsou dva díly, tak vlastně tahle knížka ho inspirovala Ladislava Klímu, aby napsal knížku Svět jako vědomí a nic.
tedy podobně vlastně, svět jako vůle a představa, Schopenhauer a svět jako vědomí a nic, Ladislav Klíma. A takže by možná se zjistilo, jak Pavel Hošek naznačuje, že Hrabal byl hodně taky filozof a že to jeho pojetí hry může být filozoficky v něčem jako hodně propracovaný a hodně zajímavý. Každopádně, jestli mi něco Hrabal dává, tak je to velká radost. A i když se bavím s těma hrabalovcema, tak v nich trošku nacházím pábitele. Třeba s panem Řehounkem, se kterým jsme byli vlastně v Nymburce. A je z toho video, který má přes 3 hodiny. A vy tam můžete autenticky sledovat, jak vlastně s ním chodíte po tom Nymburce. A on vám tam ukazuje ty místa, kde ten Hrabal vlastně co dělal. A on byl pamětníkem, ten Řehounek, nebo je pamětníkem právě Stička Pepina. Je pamětníkem Marišky a tak. Nebo když pan Čejka tam vykládá na evangelické faře, taky ve videu. A nejvíc doporučuju toho Hoška samozřejmě, nejvíc doporučuju Hoška. Už to má 2 díly, ten rozhovor. Já si prostě myslím, že ten Hrabal, kdo ho objeví pro sebe, tak mnohé pro sebe získá, no. Víc než by třeba objevil Kunderu, jo? Že Kundera je fajn, je vysoce inteligentní, velmi dobrý spisovatel, to je jasný. To se nedá, oni se navzájem respektovali, velice. A Kundera řekl o Hrabalovi, když se ptali, kdo je nejlepší český spisovatel, tak řekl Kundera o Hrabalovi, že Hrabal, že je největší český spisovatel. Hrabal zase řekl, že nejlepší dílo literatury český, které bylo vytvořeno, bylo Zapomenuté světlo od Jakuba Demla. Od velice antikáka, velice kontroverzního kněze katolického, který měl velice intenzivní lásku k Pavlíně, k Pavle Kyticové, se kterou je i pohřben, ačkoliv byl katolický kněz, takže měl jako dodržovat celibát, tak ho samozřejmě nedodržoval. A no to bylo tragické, protože ona umírala na souchotě, nakaštala vlastně krev. A třeba takový jako dojemný věci, že tam prostě popisuje, ta Pavlína Kyticová je prosí, když jakoby kašle tu krev, aby jí otírali vlastně ústa alespoň nějakou čistou látkou, aby to nebylo kusem hadru. Jo, že jakoby chce aspoň... Chce aspoň jako trochu důstojnosti, jo, pro sebe. Trochu důstojnosti chce pro sebe, no. Aby to nebylo prostě kusem hadru, no. Jak tam pak umírá prostě jako ubohá, zničená. A jak on ji miloval a přitom byl blázen, že jo, samozřejmě to byl vztah jako nahoru a dolů, jo, nahoru a dolů vztah. A to dílo je úžasný. Zapomenuté světlo. To zase Hrabal velice cenil, no. A já si prostě myslím, že to, no, že nebýt Hoška, tak nevíme, že Hrabal je mystik. A kdyby Hošek neměl jako v ruce ten pádný argument, což jsou právě ty libické promluvy, tak by to nemohlo takhle natvrdo říkat. Tak vlastně tam, já jsem na té konferenci Hrabalovský teď v Nymburce a v Dubnu a tam prostě říkali, no jo, tak Hrabal prostě je komplexní, mnoha vrstevnatej, je to i velký ironik, hodně má ironie. My nevíme, jak to vlastně myslel s tím Ježíšem. Je to jako nejasný. Třeba to myslel celý ironicky. Ale Hošek prostě může přijít a hodit na stůl ty libické promluvy a ukázat, že to ten Hrabal myslel jako ještě víc real s tím Ježíšem, ale i s duchovnem obecně, nejenom s Ježíšem. Jo. On říká, on byl širší, než že by se omezoval jenom na křesťanství. On byl i taoista. Najdeme u něho právě i hodně vliv Upanishad, což je vlastně staroindický, starověký spis, starý Védy, že jo, hinduismus. Zase jemu se tam strašně zalíbilo to, co se tam repetitivně opakujícím způsobem říká, to jsi ty. Že potkáte strom, kámen druhého člověka a zazní to jsi ty sám. To jsi ty sám. Znamená ta jednota. To je vlastně ta Advaita Vedanta, tedy védská nedvojnost. Jo. My vidíme i ten, že ten sanskrt je vlastně je indoevropský jazyk stejně jako čeština. Pře Advaita, tak a je záporka jako ne, ale Dvaita, to je dvojnost. Dvajta dvojnost, že jo? Že to čeština a sanskrt zní stejně vlastně. Dvajta dvojnost, advajta nedvojnost. Je to advajta vedanta, tedy védská nedvojnost, tedy
Upanishady, starověké, staroindické, což je vlastně hinduistický spis, kde teda vlastně, on zase to četl v němčině, který to ještě nebylo přeloženo, teď už to máme přeloženo od Dušana Zbavitele, od výborného znalce sanskrtu, který sanskrt učil zase Jirku Holbu, Jirka Holbu je můj kamarád, řekněme, který vlastně největší znalec na buddhismus v republice. A ten to neznal, Hrabal, že jo, ten český překlad, protože ještě nebyl, tak ho nemohl znát, tak to četl v němčině, ale právě viděl taky tu mystickou jednotu ze vším, no. Což ukazuje, že nebyl jakoby jenom prostě křesťan, nebo že to takhle se nedá brát, ale že to byl prostě mystik, no. A že kdyby nebylo těchto těch libických promluv, tak se to nedá takhle natvrdo říct. Takže dobře, že to ten pan Hofmann natočil na magnetofon tehdy. A dobře, že to ten Pavel Hošek teda objevil, no. Ale kdo je prostě vnímavý, citlivý, tak a třeba se dívá na stavnosti sněženek, jo, nebo dívá se na postřiženy, nebo se dívá na cokoliv. To jako pod tím nánosem my tam někdy můžeme vnímat u toho Menzla jistý jako kýč, jo. Nebo oni z toho udělali někdy takovou jako idyličnost až přehnanou, proto i ta konference se pěkně, ten Češka to pěkně nazval Bohumil Hrabal neidylický. Jo, že nechtěli z toho dělat jenom takovou tu třeba prvorepublikovou idylu, jako by byly ty postřiženy, což tam můžeme v tom Nymburce občas vidět, třeba nejnavštěvovanější objekt v Nymburce a zároveň nejvíc fotografovaný prostě objekt je právě ta lavička Bohumila Hrabala na náměstí Přemyslovců v Nymburce. A je to jako všude tam takový kýčovitý, jakože ty kočky, že jo, ze dřeva nebo v tom lesním ateliéru Kuba, tam dělají prostě trošku třeba že kýčovitý ty kočky. Ale je to trochu roztomilý, je to trochu fajn, je to trošku kýčovitý. A je tam třeba zajímavý srovnat ten náhrobek Hrabala, který sám on navrhoval, s tím, co je na tom hrobě. Ty fanoušci tam dávají prostě kýčovité kočičky, ale samotný ten náhrobek je extrémně jako minimalistický. A právě je tam jenom to svět, ten tunel malej, inspirován právě Raymondem Moodym a Jeronymem Boschem. Ten průhled na světlo na konci tunelu, ta naděje, takový náhrobek, to má takový čtverec, tam je ten kruh, jakože průhled. A ještě je tam po straně toho náhrobku je taková ruka, taková, která se takhle jako vzpírá, nebo opírá možná, taková svalnatá, trochu jako je v tom vidět, že tam byla práce. Ten člověk musí nějak jako pracovat za ten svůj život. Musí pracovat nějak. Což ten Hrabal pracoval dost, no. A takže když to srovnáme tady tenhle minimalistický náhrobek s tím, co tam lidi dávají, jako, a ono to nevadí. Ono to je, mně se líbí ten kýč právě. Mně se líbí ten kýč, i ty kočičky a všechno, to je jedno. Ale asi by člověk neměl zůstávat jenom u toho, protože pak se ochudí sám, že jo, že pak vnímá toho Hrabala, jako, že to je to pivo a ty kočky, což je fajn, ale není to všechno, že jo. Není to ta hloubka pravá, ta mystická. Že pak Češi často vnímají toho Hrabala jenom přes to pivo a kočky, no. Prostě měl rád pivo a kočky a byl starý dědek a posílal všechny do prdele, že jo. A natočili se filmy jako postřiženy samozřejmě seženek, za komunistu se natočilo a docela se na to dá dívat, je to sranda, že jo. Ale právě když je trochu citlivý, tak tam vidíš, že tam je trochu víc, než jenom ta sranda nebo ta idyla. Že tam je nějaký zvláštní světlo, jo. Zvláštní. Že on byl schopen vlastně do těch filmů, i protože on byl i spoluautorem těch filmů, on byl velký kamarád toho Jiřího Menzla, jo, velký. Takže byl schopen do těch filmů narvat obrovskou spiritualitu, obrovskou podle mě spiritualitu, a komunisti to posvětili, protože si to ani nevšimli. Nebo to byla taková spiritualita, která vlastně nevadí ani komunistům. Taková jako všeobjímající spiritualita, ta podle mě nejhlubší, protože pak se srovnávají různý ty mystikové, křesťanský, muslimský, hinduistický. Nakonec v jádru všichni říkají to tež. Jakoby to nejhlubší prožívání jakési jednoty. Možná to slovo jednota je podstatný, no, slovo. Jednoty. Tak to nakonec tam nachází každý to stejný. A pak už nemají potřebu se hádat, že jo.
takový povrchní křesťan a povrchní muslim se můžou navzájem vraždit třeba, nebo tak, ale ten hluboký muslim a hluboký křesťan už ne. Ty už fakt ne, ty už se vraždit nebudou. Ty už se jenom obejmou, že jo? Takže on ten Hrabal byl zvláštní jako idealista. Což ten Hošťák správně jako nachází. On šel po těch idealistech, on když tam se podíváte na předsádku, co on všechno jakoby dělal židovskou teologii křesťanství a pak rozebíral ty literární díla, asi aby učinil i na to křesťanství pro lidi jako, aby jim to víc přiblížil, jo. Tak dělal Foglara, jak jsem říkal, Seatona, Tolkiena, C.S. Lewise, to letopisy Narnie, že jo. A tyhle ty věci. A jak si šel po těch idealistech, které ale můžeme obvinit z naivity. Ale pak našel Hrabala, což je idealista nenaivní. Nenaivní idealista. Jakoby idylický, ale oni jsme z toho tu idylu třeba v tom Nymburce udělali. Ten nymburský pivovar tam má všude má nalepenýho Hrabala, což je vtipný, že jo? Ještě ale chvála Bohu za to, že ještě nejsme v době, kdyby byl třeba měl Hrabal rád cigarety, což on taky kouřil, tak už by tam byly všude jenom rakovinový játra, jo? Kdyby takový postih jako na cigarety byl i na pivo. A na pivu ještě zatím můžeme mít všude Hrabala, jo? Nalepený. Na etiketě. Což na cigaretách už by Hrabal být nemohl. Kdyby to byl Sherlock Holmes, který měl rád jako tu dýmku, že? A celá Hrabalky by byly docela dobrý. To jo, ty jo. A to už by, no jasně, ano, ano. A takže vlastně tam ta idyla jakoby je, ale on právě nemá jenom ty postřižiny, no. Ale hlavně ani ty postřižiny nejsou sami o sobě tak idylický. Ten film řekněme jo, ten film je ale mimochodem geniální, protože jsem tam nedořekl vlastně, jak on se s těma ženama popasovává. Že on měl trochu jako symetriky, ale on je miloval, že jo, nakonec. S tou matkou měl trošku problém, ale potom ty důležitý díla vlastně psal v ich formě právě té ženy, buď té jeho maminky, což byla ta právě to dílo Postřižiny, který mimochodem uvádí motem z Gustava Flauberta Paní Bováriová jsem já, protože Gustav Flaubert napsal, že román Paní Bováriová a říká Paní Bováriová jsem já, říká Gustav Flaubert, tak vlastně tím jakoby říká Hrabal Mariška jsem já, že jo. Ta moje máma, maminka jsem já. A pak píše, jako by to psala ona, i v formě, jako matka Mariška, celý ty Postřižiny. A podobně pak tu Libeňskou trilogii píše celou, jak jsem říkal, v ich formě, jako by to psala ta Pipsy, ta jeho žena Eliška Plevová. To znamená, on těm ženám měl až tak blízko, že vlastně to psal z jejich úhlu pohledu. Ty svoje klíčové díla. A byť teda trochu ho cepovali a tak, tak určitě je vnímal jako velice pozitivně ty ženy, no. A on vnímal jako pozitivně všechny, takže to je asi další věc, že byl jakoby svatý v tomhle. Ale i svatý může uklouznout, což jemu se stalo, když vlastně umřela ta Pipsy, no. Ano? Myslíš, že to bylo jako ale z toho pohledu tý manželky nebo matky jako věrohodný, jako nějakým způsobem, jako že jsi to dokázal fakt zachytit jako z jejich úhlu pohledu, nebo jsi, že si nerozumíš. Rozumím. Já si osobně myslím, že on vlastně se snažil, aby takhle oni přežili. Že vlastně on se bál, že už ta matka za chvilku zemře, že ji takhle vlastně chtěl jakoby uchovat a zvětšnit a vynést do světel reflektorů pro celou čtenářskou obec, stejně jako toho Pepina. Že takhle, věrohodný, co se týče jakoby těch některých historek, tak to tak se nestalo. Ona prostě nelezla s tím Pepinem na ten komín nymburského pivovaru, on už tam teď není ten komín. Můžeme takový ten malý komínek, což není ten. Tam nelezla. Ale soudí se, že se tam jakoby dost zachovala ta její povaha. Skutečně. A u té Pipsy tam je to ještě víc. Tam ta libeňská trilogie se zdá, že to fakt bylo dost věrohodný. A zase ne všechno, jo. On třeba tu Pipsy popisuje ještě třeba v důležité povídce Pražské jesličky, která se odehrává taky v Libni. A kde teda je to až v nadsázce, že tam je ta Pipsy jako totální sekirnice, jo.
že mu strašně spílá, nadává, že jenom chodí ožralý za kamarádama a jezdí s nima, s těma kulisákama na zájezdy. Takže tam jako je až úplná sekirnice, přitom on jí miloval, jo. Ale ta libenská trilogie se bere jako hodně věrohodná, jo. Tam se to bere, že byl schopen zachytit ten pohled Pipsy dost. Se tak aspoň bere, no. Takhle, a druhá věc je, že Pipsy ho měla velice ráda, ale vůbec si ho jako spisovatela nevážila. Ona říkala, že ho mají všichni za světového spisovatele, ale ona si myslí, že dobrý spisovatel je ten, co napsal školák Kája Mařík. Si znáte, takový jako pro děti, takový Kája Mařík, to má několik dílů, asi 8 dílů nebo kolik. A ještě říkala, ona takže nemohla mít dítě, ona ze zdravotních důvodů byla neplodná, a tak říkala, já mám doma dítě, ale to dítě je debilní. A to dítě je Bohumil Hrabal. A ona říkala, že jako spisovatel toho Maříka. Ne, že všichni si strašně jako cení Hrabala, ale že ona ho nepovažuje za dobrýho spisovatele, že to jsou blbosti. Že dobrý spisovatel byl ten, který napsal právě to dílo, já nevím, dobrý školák Kája Mařík. A to je taky takový idealistický, že? To dílo? Ty jsi to četl? No, mě o tom vždycky říká táta, mě to vždycky říká, jestli mě budeš rád, tak tě dokončím číst Kája Maříka, popisoval mi to na babičky, jsem se na tom psal, ptal, že to je prý, tak jak jako z vesnická idealizace, prostě za komunistu, nebo jak se chutil. Ještě možná z dřívější doby než za komunistu, si myslím. No, prostě taky idealistický. No. Jo, já jsem to taky četl, no, jako dítě. Taková dětská literatura samozřejmě, kde je jakoby prostě dětský, venkovský, jak říkáš, no. Nejmi si idealist, no, jak, trochu až naivismus je to, naivismus, no. No. Ale ona to brala asi, že tam je to prostě pojmenováno vlastně pravdivě, jako v té pohádce, že. No ale zase právě, on jezdil hodně s ní na dovolenou v moři a většinou spolu brali další nějaký pár. A ty páry pak tvrdili, že teda byli velice v harmonickém vztahu. Aspoň teda na té dovolené. Jo. Ona nadávala na tu Libeň hodně, že tam nechtěla být. A vybojovala si vlastně ty kobylisy. A potom třeba bylo zajímavé i to, že když teda pracovala, tak ho nechávala třeba celý týden v Kersku a jezdila za ním akorát na víkend, protože ona pracovala pořád na té spálené jako účetní. Tam, kde on předtím dělal baliče toho starého papíru. Takže za ním jezdila na víkend, jo? Takže taky zase nebyli spolu furt, pořád. Takže měli takovej, a ona ho totiž uhranula od první chvíle. Oni už jak se potkali, to bylo jakoby zajímavý, ona, že jo, její rodiče byli odsunuti po válce, tuším, že z Břeclavy, z Jižní Moravy, jako sudeční Němci, jako Rakušané. A ona si nějak musela starat o nějakého, myslím, že fyzicky postiženého bratra a byla, myslím, v lázních slovenských, někde, myslím, v Piešťanech. A potom se zamilovala do nějakého chlapa, který byl ale takový přelétavý. Ale z nešťastné lásky jela za ním do Prahy. On nebyl doma, doma byla jenom jeho maminka a říkala, slečno, můžu vás tady nechat přespat jenom prostě pár nocí a pak půjdete prostě pryč. A ona říkala, nevíte, kde bych tady mohla v Praze bydlet? Ona, to vám teda, slečinko, fakt nepovím, ale znám jednoho pana doktora, který bydlí v Libni až v Libni, na periferii, na ulici na Hrázi číslo 24. A to je náš známý a možná by vám poradil. Tak ona se tam vypravila, ta Eliška Plevová, už tehdy zvaná Pipsy, do toho domu, kde bydlel Hrabal, ale toho pana doktora tam nepotkala vůbec. Ale potkala tam Hrabala. A na toho Hrabala okamžitě zapůsobila. Okamžitě s ní byl jak u vytržení, jak v Jiříkově vidění. A i na těch fotografiích je to často vidět, že ona se směje a on se na ní dívá jako s tichou bázní, jako na svatý obrázek. Ona na něho okamžitě zapůsobila, on na ní ne. On na ní okamžitě nezapůsobil a ona na něho jo. Tak ona ještě nezapomeňte, že byla zamilovaná do tamtoho chlapa, že? U jehož matky bydlela a jehož matka jí poslala tady na tu. No ale do půl roku si ji vzal. Do půl roku si ji vzal na tom libeňském zámku, jo. Do půl roku si ji vzal. Na libeňském zámku. No a
Jakože ho trochu trezurovala, on říkal, že to je vlastně podobný jako s tou matkou, že stejně tak jako matka ho trezuruje, nesmrkej do rukávu, po malé potřebě si běž umýt ruce, tak stejně, že ho trezuruje ta Pipsy a že teď je rád, že ještě není v důchodu, že si může dát ráno jenom po té kocovině cigaretu a kafe a že pak ho bude teda žádná cigareta, pěkně zraněna, jak jsem říkal. A to se nestalo, protože on ji viděl vlastně bolestivě umírat v tom roce 87, což ho jako dostalo, no. A už se z toho nedostal, jo. Potom, tuším, nějaký synovec toho Jana Řehounka, s ním byl v Lázních Bělohrad, jestli znáte Lázní Bělohrad. Říkám to dobře, Bělohrad? Myslím, že jo. A chtěl po něm podpis, tak udělal podpis. A pak říkal Hrabal, já už musím jít na ty procedury, jo, na ty léčebný lázeňský procedury. A Hrabal říkal, jo, takže teda už jde, že musí na procedury. A ten synovec ho jako by pronásledoval, nebo že půjde s ním a říká mu, pane Hrabale, co teďka vlastně vy tak jako píšete? Hrabal nic neřekl, přišel na druhou stranu ulice a začal na něho řvát. Běžte do prdele. Já teď nic nepíšu, mě umřela žena. Já nemám vůbec žádnou náladu cokoliv psát. A ví se, že po té její smrti začal psát úplně jakoby jinak. A nejzajímavější jsou asi ty jeho dopisy Dubence. Což je možná hodně zajímavá vlastně část jeho díla, velice zajímavá. Protože to psal jakoby americké bohemistce, do které se asi jenom platonicky zamiloval. Já říkám, kdyby doopravdy ještě spolu měli i sex a vztah, tak možná tady Hrabal byl díl. A že on byl strašně ostýchavý, že už se bral, že je prostě starý a že už na ní nemá, na mladou holku a tak. Možná už byl impotentní, to já nevím, jo. A zase on byl dost fyzicky zdravý, já myslím, že impotentní nebyl. Podle mě si s ním měl normálně začít, ale on byl ze staré školy, takže to bral asi, že to je jakoby nesprávný. Protože i když mu donesli Playboy, maďarský novináři, tak říkal, že to je na něho moc, že má radši jenom odhalený jako lítko, že ho to víc vzruší, než prostě vidět jakoby nahou ženu. Ale vlastně teda on psal té dopisy Dubence a dost se jakoby otevřel a psal tam dost jako i hulvácky a dost jakoby tak od podlahy, hospodsky a tak jak, ale chytře, pořád byl velice inteligentní. Ale jaksi ještě víc, to bylo osekaný, prostě se s tím nehrál na nějakou tu formu pana spisovatele, psal tam, jak si prostě honil tam po přednášce někde v nějakém Nobel městě, nebo že takový ty známý věty, jako říkala mi dáma, jako vzala bych si tě, ale můžu se o tebe opřít? A ona to řekl, no co opřít, ale ty si se mnou můžeš možná i vytřít prdel. A tak ona, že se prej zarazila a od té doby už byla normální, že už neměla tyhle ty keci, můžu se o tebe opřít a takový, jo. Takže pak byl takovej trošku do Bukovskýho, takovej, jo, že on, když tam vidíte nějaký ty fotky z dřívějška, z těch 70. třeba let, nebo z první půlky 80., tak on se vždycky rád oblekl do té společnosti, že pak sako a nějaký ty umělecký obleky. A pak na to prostě sral, pak vidíte ty fotky, třeba z toho roku 94 a už mu všichni fakt mohli políbit prdel, jako jo. Už to nepotřeboval hrát, že je ten umělec a spisovatel, už mu to bylo jedno, jo. Třeba v Libni právě v tom roce 94, tam na té hrázi, se konala vlastně oslava jeho 80. kde mu přišel blahopřát Egon Bondy a kde se ho ptali, kdeže teda byl vchod do toho domu, v ulici na hrázi. A on ukázal holí a na tom místě je ta cedulka na zemi, jo, tam žil. A právě tam šla k němu i ta Hanna Hegerová, ta známá vlastně zpěvačka česká, taková Nobel, taková decentní, seriózní dáma, říká, šla mu podat ruku, že pane Hrabale, to jsem ráda, že vás konečně mohu osobně jako poznat, mistře. A on, že jí tu ruku ani nepodal, ani se na ní nepodíval, jenom jí řekl, kde se tady můžu jít vychcat. Jo, že jako, už to, jak ten Bohuš, že jo, z Kurva Oši Guten Tag, jako, z toho filmu, že už se s tím jakoby tak nepáral, jo. Což mi nepřijde špatně. To právě přijde dobrý, no. Že právě myslím, že by měl Hrabal pochopení i pro tu moji tvorbu na Instagramu. Což si myslím, že mnozí hrabalologové ne, jo.
Že mnozí hrabalologové jsou takový víc jako decentní, nebo takový KK, řekněme, seriózní, konformní. Možná je škoda, že vlastně hrabala si uloupili hodně ti KKči, ti konformisté, protože on jako konformista nebyl. On, jeho celoživotní přítel, největší, byl Karel Marisko, který žil na Jízdecké ulici v Nymburce. A on třeba dělal takové věci, že malí děti k němu přišli, bylo sucho hrozně, jo. A prej, jakože je sucho, říkali mu. A on říká, dobře děti, když se budete hodně modlit za déšť, tak bude pršet. Ní fakt? Jo. Prej, pojďte tady pod most a modlete se takhle a dívejte se vzhůru. Oni tak dělali a on šel nad ně a pochcal je, že? Jo? Z toho mostu. A takovýhle věci dělal ten Karel Marisko pořád. Vemte si ještě na tom maloměstě, v té době, jo? Že byl jako hodně antikáka, jo? V té době ještě, vemte si, na maloměstě. To i dneska už by vůbec, jo? Dneska bys řekl, že je pedofil, že jo? Že by byl sexuální obtěžování takovýhle kraviny, jo? Nebo podobně hrabal, jo? On třeba, že jo? Tam se velice dbalo za ty války i České dráhy, že jo? Se dbalo na tu formu. A on, když vlastně vypravoval vlaky, stál na tom perónu, že jo? Tak on třeba dělal to, že si teda vzal úplně perfektní uniformu, jakože celá dokonale seděla. Jakože do posledního na tom dbali strašně, že? Ale byl bos. Takový jako detail, ale všimli si toho lidi, že jo? Nebo zase ty důstojní, že jo? Měli tu svoji píšťalku, kterou jako vypravovali vlaky. A on schválně jakoby na prsty jakoby pískal. Takový jako detaily trošku, ale v té době, vemte si, když se na tu formu tak dbalo, že bylo to jako antikáka, bylo to jako nekonvenční. No. Nebo tak vemte si, když on třikrát propadl, že? Jednou v Brně a dvakrát v Nymburce, na reálce. Z češtiny, z francouzštiny, z deskriptivní geometrie. No, on, spisovatel, který uměl česky nejlíp ze všech, propadl z češtiny. Nakonec ty rodiče, říkal mi pan Řehounek, v Nymburského gymnázia, jednu dobu si před 7 lety chtěli, aby se to gymnázium přejmenovalo, aby nebylo Bohumila Hrabala, protože on propad, že to není dobrý vzor. Jo. Ještě dokonce dvakrát tam a jednou ještě předtím v Brně. A samozřejmě tam ten argument jasný stojí, že právě se ukazuje, že to takový inkluzivní školství, že je dobře vidět v inkluzivním školství takovýmhle, že můžete propadnout a pak můžete stejně z češtiny a pak můžete stejně být nejlepší český spisovatel vůbec. Že? To je jakoby banální. No. Ale takže si myslím, že on konvenční moc nebyl. No. Na druhou stranu, v té první půlce 80. let, nebo už od toho roku 75, on tam měl chvilku bán, jo? On chvilku nemohl vlastně publikovat, nebo nebylo mu to zveřejňováno, nemohl publikovat. Od toho roku 70 do roku 75, protože komunistům hodně vadili ty skřivánci na niti, který vlastně udělali s Menclem, takže měl 5 let ban, ale potom vlastně pokorně psal, jakoby, že bude socialista a takovýhle pičoviny, a velice pokorně upravoval ty knížky podle Vítězslava Rozounka, jak to ten Rozounek chtěl. Rozounek ho nechal několik hodin vždycky čekat a Hrabal mu pak každou knížku dával s osobním věnováním a třeba to musel mnohokrát přepisovat, nějaký povídky musel vyškrtnout a tak dále. Jo. Ale literární jako teoretici a kritici se shodujou, to byl takovej genius, že když to ta cenzura jakože vykastrovala, tak nevykastrovala. Že ty díla mají obrovskou literární hodnotu i tak, že to prostě jako, on to dokázal a jemu to hlavně bylo jedno, on pracoval metodou literární koláže, on nebral, že žádná verze toho textu je definitivní. On říkal, že jednou lidi si k sobě dají jako tak do sebe ruku, dají necenzurovanou verzi a cenzurovanou verzi a pěkně to do sebe zapadne. A on tím myslel zřejmě to, jak říká dobře Hošek právě, že ta cenzurovaná verze, to není jenom, že by jakoby ustupoval cenzuře, ale ta cenzura ho donutila to nějakým kreativním způsobem dál domyslet a dál restrukturalizovat, dál převyprávit. Takže ono, jak říká Hošek, je potřeba číst všechny verze. Protože teďka vlastně po revoluci je takovej trend vydávat ty první verze, ty necenzurované, kde je víc těch erotických motivů, víc těch motivů, které jsou kritický k režimu, to je v pohodě. Akorát, že ty cenzurované verze jsou taky dobrý. Protože, jak jsem říkal, on to tam zase nějak domýšlí dál, jo. Takže
Ono by bylo potřeba číst jako ten Pavel Hošek úplně všechny verze. No. Že on vyšel takový k tomu článek, nějak Hrabal v osídlech cenzury, v týdeníku Respekt, je to k dispozici, ještě to v roce 2014, když měl vlastně Hrabal jako stoleté výročí, tedy před 10 lety. A je to dlouhý článek online, jo, a tam prostě píšou, je potřeba se vrátit k těm prvním verzím, protože tam berou hrozně jakoby antikomunisticky samozřejmě týdeník Respekt. Ale třeba Hošek si právě myslí, že to je jinak, jak jsem řekl proč. A taky tam oni tvrdí, že ten Hrabal byl pak v háji psychicky, hlavně kvůli tomu teroru těch, řekněme, toho represivního režimu, těch policajtů. A to si zase Hošek myslí, že právě se jich bál přehnaně a zbytečně, že oni prostě ho nechtěli zavřít, že jo. To byl prominent toho režimu. Vydával prostě normálně. Ale bál se, to je pravda. Ale sám Hrabal přiznává v tom nadhledu, že jakoby iracionálně moc, to přiznává právě v té libeňské trilogii, právě jakože píše skrze tu Pipsy, tu Elišku Plevovou, tu ženu. Ale spíš si myslí Hošek, že ho zničila ta smrt, to je Pipsy, smrt toho nevlastního bratra Břetislava, Slávka, vlastního po matce, Marišce, a smrt Karla Mariska, což všechno bylo v jednom roce. Že mu zemřel vlastně bratr, pak žena, kterou miloval nejvíc ze všech lidí, a potom ten celoživotní přítel Karla Marisko, který chcel z toho mostu na ty děti. Jinak prostě Hrabal třeba si barvil vlasy schválně jako na modro a chodil prostě, jakože ze srandy, jo? A to zase strašně vyvolalo pozdvižení v Nymburce, když takhle chodil, že jo, jako mladej, měl na modro vlasy, no. V té době to bylo úplně nevídaná věc. A to jsem ještě nedořekl poslední, možná pak se to bude chýlit k závěru. Můžete se pak ještě ptát klidně. Že ty postřiženy jsou velice zajímavý, protože oni... Tam jsou vlastně ty tři postavy, že jo? To je ten trojúhelník, který záměrně není milostný, což je právě dobře. Ten Hrabal to zbavil toho, že by bylo i milostný jiskření mezi Pipsy a Pepinem, to tam není. Je tam prostě Pipsy, Pepin a... Pardon, já jsem už blbec. Pipsy tam není samozřejmě, já jsem magor. Že by tam bylo milostné jiskření mezi Mariškou a Pepinem. Mariškou. Pipsy je žena Hrabala, ta samozřejmě v potřižnách není. Tam je Mariška, tedy jeho matka, Marie za Svobodna Kyriánová, Brňačka z Židanic, pak je tam teda Pepin, pak je tam Francin. Že? Takže tam není milostné jiskření mezi Pepinem a Mariškou, není. Ale Mariška, je to vlastně dost i feministický román, no, ty postřiženy, protože Mariška je hodně vůbec vzorem lidství, nejenom ženy, ale lidství. Lidství zcela svobodného, nespoutaného. Že ta Mariška je schopna naprosto odvážných, kreativních věcí, v tom, řekněme, patriarchálním světě, který, ale pozor, který z jedné strany chce ovládat, jakože má být ta hodná žena, ale z druhé strany zcela adoruje jako sexuální symbol, objekt a jako bohyni. Jo? Takže to není tak jenom, že by ji utiskoval, ale že ji adoruje. Jo? Že dělá obojí. A ona jde proti obému, že si prostě dělá, co chce a nechce ani tu adoraci. Proto vlastně ty postřiženy, slavnosti svobody ženy, že se schválně ostříhá vlasy. Že oni nejvíc eroticky vnímají ty její vlasy. Že ona si je schválně ostříhá. A tím se jakoby desexualizuje. Tím se jakoby odsexualizuje schválně. Což v té době bylo nevídaný, že jo? Ale zároveň pak třeba i tam v tom filmu je ta scéna slavná erotická, taková sadomasochistická, ale velmi hrabalovsky jemně masochistická, že i tam ten Hrabal, teda Hrabal, ten Francin otrhne tu sukni a na ty bílé kalhotky i tam vlastně takovým prutem nebo nějakým bičíkem i tam jako za to jakoby zvalchuje prdel, za to, že se tam jako ostříhala ty vlasy a tím ho ponížila, si vlastně dělá, co chce a sere na něj, že? A ona se, ale všichni ty chlapi jsou v tranzu, jsou prostě hypnotizovaní sexuálně, jsou nadržení, vzrušení, když vidí, jak oni tam na tu prdel. A ty kalhotky, že jo, což tě, jakože odkryl ty kalhotky, že ji tam prostě bičuje. Což ten motiv, on asi byl víc dolňák, protože ten motiv je minimálně mencel, protože ten motiv je i v odstřesorovaných vlacích, že jo. Vždycky tam je ten ženský zadeček, tam zase je to razítkování slavný, že jo, jak znáte. A takže asi ho hodně zajímaly ty ženské zadečky. Každopádně, tam je ale zajímavější teda to ještě, že ona se teda nechá takhle jakoby zbít, aby asi ten Francin zachoval svoji symbolickou moc muže, ale ve skutečnosti prostě ona je neskrotý element a dělá si to chce zcela. Že? A
ty postřiženy, jakože ji teda ostříhají, jsou slavnosti teda ženské emancipace, že ona se teda udělá, co chce. A nebude tím sexuálním objektem, kdy teda tam je ten fetiš těch vlasů. Hrabal měl asi taky hodně rád ty vlasy, jo? Protože to je fakt tam ty scény jsou hodně erotický, kde vlastně ten Franciný hladí ty vlasy a češe ty vlasy. Té Marišce. A pak je tam ještě zajímavá věc jedna. Tohle je pro archetyp ženy, která ale nakonec je vlastně archetypem dokonalého člověka. Takže nejenom ženy, ale člověka obecně. Že on tam vlastně Hrabal dělá z ženy dokonalého člověka vlastně až jakoby ničeho Übermensch, Übermensch je tedy nad člověka. Ona je po všech stránkách dokonalá. Ona je zcela vitální, ona je fakt jakoby nejlepším asi stvárněním na člověka v literatuře vůbec a je to žena. Protože my si představíme na člověka většinou jako muže. Jo. A tady to vlastně je žena a velmi silná postava. Velmi silná postava. I jak to hraje ta Magda Vašáriová v tom filmu, tak ještě víc asi v té knížce. A pak je tam ještě taky zajímavý právě ten Francin Pepin, což jsou vlastně dva póly mužství. Že buď můžete být ustrašenec a neurotik, jako je Francin, na kterém je ale taky velká odpovědnost, že on prostě bere všechno strašně vážně a díky němu taky ten nymburský pivovar funguje. A nebo můžete být neskrotnej, zcela svobodnej Pepin, který ale pak dělá vlastně ty nejhorší práce, což fakt dělal v tom pivovaru. To je pravda, to mi říkal Řehounek, že fakt tam dělal ty nejhorší práce. Že teda je svobodnej, ale vlastně pak dělá tyhle ty práce. Že ty dvě možnosti může. Buď být ten živitel, ten odpovědný správce nymburského pivovaru, který je ale vlastně i neurotik a bojí se, že ho ta dozorčí rada pivovaru odvolá v té tvrdé konkurenci a tak dále. A nebo jste ten svobodný svatý blázen Pepin, který si vlastně vybral tu druhou cestu. To jsou nakonec ty dvě Ježíšovy cesty, Marie a Marta. To byly dvě sestry, které navštívil Ježíš, kdy Marta mu pomáhá, je pracovitá a Marie tam sedí a kontempluje, modlí se, medituje. A Ježíš vyzdvihuje tu cestu Marie. Jo, to není ta jeho matka Marie, ale to je prostě jsou dvě sestry, jo, Marie a Marta. Že to je ta cesta duchovní kontemplace Marie, proti tomu je ta cesta té, řekněme, té práce, pracovitosti, těch dobrých skutků, to je ta Marta. A my tam vidíme, že ta Marta, to je teda ten Francin, a Marie, svatý blázen, je ten Pepin, jo? Který jakoby dělá, ale dělá hovno celkem. Jo? Jakoby jenom jakoby... Oni opak nechávali dělat ty nejhorší práce, že, třeba, že se musel narvat do toho sudu zevnitř a tam to čistit, jo, ty usazený prostě kaly. Takže pak se chudák taky nadřel, jo. Ale nedělá prostě takovou tu vznešenou, zodpovědnou, odpovědnou práci správce nymburského pivovaru jako František Hrabal Francin. A jsou teda ty dvě, vlastně dva póly mužství, kdy vlastně Hrabal ukazuje pěkně, podle mě, jak v tom kapitalismu, což tehdy byla, že jo, ta první republiky, buď teda jste měli tu možnost, což teda máme zase teď, být ten manažer, který teda je ten velký pán, ale zároveň neurotik, a nebo být ten svatý blázen, který je vlastně na okraji, ten Pepin, který je vlastně přehlížený jako hovno, jako blázen prostě, ale on našel to království nebeské, nikoli Francii. Ale ten Pepin našel to království nebeské. Byť tam dělá nejhorší práci. Já jsem se ptal pana Řehounka, a nevadilo mu to tomu Pepinovi? A prej ne, on byl odolný. Jemu to nevadilo. A pan Řehounek měl s tím, jo, že musí dělat ty tvrdou tam v tom pivovaru. A pan Řehounek si měl takovou ještě příhodu důležitou, která ukazuje duši toho Pepina. Že Pepin tam stál na tom náměstí a díval se na průčelí jednoho z domů, tam na tom náměstí. Ten dům už je teď zbouraný. Pan Řehounek mi ukazoval, kde to bylo. A já myslím, že nechci kecat, ale prostě na náměstí dům, nemyslím zbouraný, a to je jedno. Je to v tom videu tříhodinový, můžete se podívat. A koukal tam prostě jak blbej na to průčelí. A chodili lidi a koukali tam teda taky. A postupně tam byl prostě hlouček třeba 8 lidí. Jo. A jeden říká, no fakt tam vidím, tam si něco hejbe. A druhý taky, jo, a kde, tam vedle, ne, tam. A nevěděli nic. A pak se někdo teda toho Pepina zeptal, co tam teda vidíte? Ten Pepin jenom takhle jakoby takhle roztáhl ruce a řekl,
Ty lidi jsou blázni. A šel. Že je prostě zmanipuloval, tam nic nebylo, že jo. Tam jenom schválně koukal, ty lidi jsou blázni. Ty lidi jsou blázni. Takhle řekl. Ty lidi jsou blázni. A šel prostě, jo. Úplně jako povznesený, jako takovej svatý, jo, nebo nad věcí extrémně, viděl tu lidskou debilitu s takovým pobaveností viděl tu debilitu. Nebo já nevím, tak třeba jednou ho postali z toho pivovaru a jim jde pro cigarety, ne? A že do Žofína, to je kousek restaurace, teď jsem tam chlastal v Žofíně, v Nymburce. A jim tam prostě dojde, že to je kousek a jde rychleji zpátky, tak ať si půjčí kolo. A on se nevracel 3 hodiny. Říkali, tak kde je ten blbec, tak čekáme na cigarety a tak. A pak ho po 3 hodinách viděli konečně, jak jde s kolem. Říkali, kde jsi tak dlouho? No já jsem nakonec rozhodl, že nepůjdu tam, jsem dlouho neviděl známou na Hlaváku, na nádraží v Nymburce. Tak šel úplně jinam, přes celý Nymburk, tam s ní kecal. A oni říkali, no ty vole, ale tak jsi měl kolo. Tak jsi mohl rychleji přijet. A on říká, a kdo vám řekl, že na tom kole umím jezdit? On si ho vzal jenom tak a přitom věděl, že neumí, že jo? Takový švejk nebo? No, určitě, určitě. Určitě. Ty lidi jsou blázni. Skočím na malou, ty tak jdeš kouřit. Já jdu kouřit. A pak jestli budeš nějaký dotazy a pak to ukončíme. Dám pauzu. Takže jestli máte ještě nějaký dotazy? Jo, já bych si chtěl jenom zeptat, když jsem měl tam Nderu. Já jsem vědl Nderu a jako mě docela taky to je mělo fascinovat, jestli nějakou Rabalovou. A mě právě zajímá jako tvůj vztah k němu a celá klidně i porovnání s Rabalem. Tak byl to samozřejmě taky genius, chytrý hodně a vidí dobře jakoby ty trendy ve společnosti. Ten jeho žert ukazuje dobře, co se děje i teď. To cancel culture v podstatě a to nadšení těch mladých, co tam byli tedy svazáci. Ty jsou to často třeba ekofeministi, který jakoby taky jsou schopni vyloučit zakraviny, že jo. Teď třeba ekofeministky na filozofické fakultě tady Univerzity Karlovy, to je ten incident s tím docentem rusistiky, se ozvala nějaká dívka, že na mimoškolní akci před 4 lety se dotkl její ruky a ve vlasech, tak studentská komora okamžitě požadovala okamžité propuštění tohle docenta. Znamená, že mi to připomíná vlastně ten žert, že za kraviny vlastně, za blbosti jsme schopni být velice tvrdí, a hlavně, když jsme mladí, jo, že ta radikalita těch některých mladých lidí, který jsou jakoby, který jsou, že nevidí tolik ty důsledky, no, že ještě nevidí, že ten docent rusistiky jako celý život se nějak vzdělával a tak dál a má třeba rodinu nebo tak a najednou mu prostě zničí život, že? No. A jako třeba ty jeho směšné lásky ukazují zajímavě tu dialektiku vztahu muže a ženy. Určitě hezký dílo, že jo? Nebo se třeba i líbil ten film na motivy Kundery Já truchlivý bůh, což ukazuje vlastně Brno. A je tam dobře vidět ta brněnskost, já jsem z Brna, takže vím dobře, co je Brno. A je určitě dobrý, jo, ale kdo má rád sociokritiku, tak je dobrý Kundera. A kdo má rád mystiku, mystickou hloubku, tak je dobrý Hrabal. Jakoby Kundera není mystik. Ale třeba je to dobrý psycholog, je to dobrý pozorovatel vztahu. Třeba i vztahu lásky. Tam si myslím, že je dobrý Kundera. Ale kdo si, myslím, že hlubší je Hrabal za mě. Hlubší je Hrabal. Ale oba jsou géniové, jo? Oni se navzájem velice uznávali, navzájem. A uznával bys třeba jako nějaký částí Kundery, jako filozofa? Jo. Tak on byl to. On byl třeba i dobrý politický filozof, mně se zdá, že pěkně analyzoval ty 60. roky ve sporu s tím Havlem, že z části to bylo jakoby něco unikátního, ten socialismus s lidskou tváří tady, kde on řekl, že jo, já nevím, co řekl v Českém údělu nebo kde, že poprvé od husitských válek se český národ opět ocitl ve středu světového dění, že opět ukazujeme světu cestu jako naposledy ve středověku za husitských válek, že ukazujeme nějakou střední zajímavou cestu
mezi kapitalismem a socialismem, mezi západním kapitalismem a východním socialismem, jakýsi socialismus humánní s lidskou tváří, který třeba i umožňuje volný, jakýsi volný podnikání, ale ne na té úrovni nějakých velkých firem, a na úrovni spíš drobných nebo středních živnostníků. A že měl z části pravdu, jo? A co se týče jakoby dalších filozofických věcí, třeba k tomu, co to je identita nebo subjekt, tyhle otázky, které vlastně zkoumala hodně francouzská postmoderna, takže byl na její úrovni, že jo? Nakonec jeho měl rád taky přední vlastně postmoderní filozof Ameriky Richard Rorty, velice měl rád Kunderu, jo? Takže já si myslím, že to, že jako, co se týče jako postmoderního pojetí subjektu, nebo psaní, nebo toho, kdo je to autor, jestli je smrt autora, že se k tomu taky hlásil, to je od Michela Foucaulta, že jo? Vlastně právě, jako to jsou úplně opační autoři, že u Hrabala vlastně nelze pochopit jeho dílo bez jeho života a bez jeho osoby. Podle mě teda. Jakože to nelze pochopit do té hloubky. U Kundery je to přesně naopak, kdy on záměrně sám sebe jako vymazal jako autor, kdy se o něm skoro nic neví, přitom miloval Brno a miloval i kolem Brna to, i tam jezdil jako inkognito potají. Měli nějaký maskování a líčení, aby ho lidi nepoznali. Sluneční brýle a snad ty falešný kníry nebo co. To víš, ne? Jo. A takže jako určitě oba jsou dobrý, no, ale mě to prostě mnohem víc táhne k Hrabalovi, jo. Ale Kundera je to velice inteligentní člověk, no. Ještě nějaký dotazy? Grabalovi? A ty to čteš pod mým vlivem, nebo už sám si to předtím? Ne, to jsem... Hrabala sám. Jo, ale právě jsem si všiml, že s tím jsi hodně spojený a právě mě zajímal tvůj pohled. No. To je úplně skvělý načasování. Mě přišlo zajímavé, co jak jsi povídal o tom jeho způsobu užívání té češtiny. Ty jsi říkal, že on dovedl do dokonalosti právě ty hrátky s tím souvětím a tak dále, že nejdřív s tím začal Karel Čapek, jak jsi říkal, potom to ještě vylepšil. Hašek? Ano. Ano. A dokonalosti to bylo. Dál už nejde jít. To asi ne. V tomhle aspektu češtiny. Jedině zkracovat, prodlužovat už nejde. Co tě jako extenzionality toho českého jazyka, tak už to nejde jít dál, jo. Já si myslím, že kdo to prostě čte, tak se trochu stává svatým, no. Jednoduše řečeno. Že to jakoby mění, že se stává svatým, no. To Hrabala kdo čte. Je tam fakt jako krásná jako ta pěknost prostě těch postav a všeho, ale zároveň právě se mi líbí, že to není právě nejvíc, že tam je často zmiňovaná sebevražda. Nebo pokusy o sebevraždu. Mm-hmm. Že ti lidi prostě tam trpí, ale zároveň potom se třeba dostanou zpátky jako a nachází nějakou krásu. Mm-hmm. To je fakt jako takový dřejí krásný. Ano. Ano, ano. A není to naivní, no? Není, fakt. A je to to, je to. Je právě zajímavý, když jsou vlastně dva spisovatele. Buď spisovatel dokumentarista, který jenom dokumentuje ducha doby, což je taky fajn, a pak spisovatel, který přímo toho ducha doby vytvoří. On vlastně byl schopen vytvořit specifický fakt pohled na svět, a ten vnutit té době. I přes ty filmy. Na ty jeho knížky se pak ten čtvrtek, což byl vždycky knižní čtvrtek, čekali jako fronty ve čtyřstupech. Jo? Čtyřstupy, že ta fronta, aby byla, aby se tam vešlo. Že? A on vnutil té době jakýsi pohled svůj na svět, který byl velmi komplexní, prožitej taky, protože to vlastně dělal už v pozdním věku. V tom roce 63 mu bylo 59 let, že jo? A ta se tam okamžitě slavne vlastně v tom roce. No. Že dokázal vlastně vytvořit nový pohled na věci a na svět. Ten pohled vnutit lidem, aby si ho osvojili a přijali ho za svůj. Jo. Že my díky němu vidíme svět jako on. A je nám líp. On se takovýho Kundera jako by nevytvořil. No. Ale zase si myslím, že v jeho díle je úplně úžasná analyzace situací a to. Že zase může taky člověk díky tomu se jakoby dostat analyzování situace. On je analytik. I těch vztahů.
myslím, že ty směšné lásky jsou výborný a ten žert je výborný. On tam analyzuje nějaký věci, kterých bychom si jinak nevšimli, které jsou právě nadčasový. Já říkám, pro dnešní dobu se hodí ten žert, jako jo. Je strašně detailní, hrozně. Výborný analytik, to máš naprostou pravdu, no. A právě tím, jak analyzuje dost jako kriticky tu dobu, tak je i vidět, že to, no, že tam je taková jakási bolest u toho Kundery, no, že vidí, jak je to jako těžký, že? Jak je to těžký. Tam je třeba pro mě nejsilnější moment je z toho filmu Žert. On byl, myslím, taky spoluautorem scénáře, pokud se, každopádně na tom filmu spolupracovali, jo, myslím, že jo. A kde je vlastně ten Josef Sommer, který, že jo, byl vyhozený kvůli tomu žertu, tak potom chce se mu pomstit tomu Ludvíku Munzarovi, který vlastně je ten prominent režimu, docent asi už, a že mu teda svede tu ženu, která ho chce, toho Sommera. A, ale on zjistí, že Munzarovi je to úplně uprdele, že mají jenom formální vztah, že on mezi tím prostě šuká ty studentky, což dneska už by nemohl, že jo, v dnešní době a tehdy ještě, jo. A potom ta žena toho Munzara, že jo, která teda je jako zhrzená, protože ji ten Sommer vlastně nechce, protože ji chtěl jenom jako, aby se pomstil tomu Munzarovi. A když zjistí, že se nemá tím, jak pomstit, tak ji nechce, tak povolá vlastně takového svého jako beta samce, že jo, toho beta male, nebo jak se říká, ty samci na tom orbitu jenom, který jsou jako takový záložní. A ten jde jakoby na toho Sommera se jako pomstit. A jde zmlátit Sommera, jenomže Sommer samozřejmě je silnější, protože je zocelený z těch dolů, kam musel jít po té vysoké. A jako tam jakoby zbije ten Sommer a trochu si na něm vylije jako vztek. A ta kunderovská věta něco ve smyslu, ty blbče, tebe jsem zmlátit nechtěl. Že? Jakože ta bezmoc, že vlastně to dopadlo na hovno, jo? Protože Munzar v pohodě a Sommer teda zmlátí, ale vlastně úplně neškodnýho chudáka, který jenom ty blbče, tebe jsem teda fakt zmlátit nechtěl. A ještě pak je tam ta postava, že jo, tam je ten folklor hodně řešený, toho jeho spolužáka, toho Sommera, z dětství nebo kamaráda, který teda tam neustále zdůrazňuje, jak to hlavní je ta folklorní hudba. Což třeba tohle by se chytl mnohem víc Hrabal a viděl by právě v tom tu mindfulness, jo. Což v tom filmu je taky trošku ukázaný. Že chvilku to toho Sommera taky chytne ta folklorní hudba, že ji považuješ za věc, jakou už zašlou z dětství, naivní. A chvilku to taky chytne. Ale samozřejmě, aby to nebylo málo kunderovsky, tak toho spolužáka, který tak žije tou hudbou, tak chytne hraní ho tam mrtvice, že? A odvezou ho tam a umírá, že? Takže ve chvíli, kdy teda konečně si tam porozuměli, že teda ten Sommer tam začne s tím zpívat ty moravský sračky, ty moravský folklorní lidový písně, tak najednou vlastně ale ho hraní mrtvice a taky nic, no. Takže tam je jakýsi trochu jakoby nihilismus v tom, jo, trochu. Jak je to jako tvrdý ta realita, jakože tam není to východisko takový moc, no. Takový hodně jako realisticko až cynický, jo. Ale jak říká Hrabal, když jsem začal následovat směr svého srdce, našel jsem přátelský svět. Což Kundera nenašel. Našel spíš jako nepřátelský svět. Přitom o jeho genialitě asi nejvíc svědčí o Kunderově genialitě, že byl schopen vlastně se stát světovým spisovatelem v jiným jazyce než v jeho rodným, že? Si tak osvojil tu francouzštinu, že vlastně dělal světový díla na tom. Což mimochodem zase byla nějaká výhoda podle mě. Stejně jako u Hrabala je výhoda, že měl teda tu ránu do té lebky, což možná způsobilo, že pak líp psal, jak sám říkal. Sice pak se mu ozývaly ty úlomky kosti, potom na mozku možná ho to ovlivňovalo ke stáru. Tak u Kundery zase on ten žert nebo tyhle ty české věci psal až moc květnatě. A pro ten postmoderní román, velký román, světový román, těch 70. 80. let, 90. se možná víc hodí taková víc civilní, strohá forma. A on tím, že francouzština nebyla jeho rodný jazyk, tak musel psát víc stroze. Jo. A to možná jako prospělo mu vlastně, tomu jeho psaní. Že nepsal tak přehnaně, že tak verbálně nemasturboval, protože jako v češtině mohl, tak v té francouzštině ne, že jo, ta verbální onanie byla menší,
protože prostě přece jenom to nebyl jeho rodný jazyk. K tomu možná pomohlo, že psal víc jako, trošku mi přijde jako ten Albert Camus v tom Cizinec, taky píše tak stroze, jo. To teda sice byla jeho francouzština, u Alberta Camusho byla jeho rodný jazyk, ale Kundera by možná takhle pěkně jako civilně, novinářsky až jako nepsal, kdyby to byl jeho rodný jazyk. Že by víc potřeboval se jako předvést, jako ovládá ten jazyk, jo. Ale je to prostě genius, jestli je schopen v cizím jazyce udělat světově uznávaný dílo, jo. Romanopisecký. A předčít vlastně i třeba ty, kteří měli jako francouzštinu jako rodný jazyk. Že? To jsou velcí oba, jako no. A pak ta otázka vždycky stojí, jestli Kundera je víc realistický, pravdivej, a Hrabal je přece jenom trošku naivní idealista, že ta perlička na dně v těch lidech není. Ale já myslím, že pravdu mají oba, jo. Že my jsme všichni velký svině a zároveň nás ve všech je ta perlička na dně. Že pravda je vlastně obojí. A ten Hrabal to vidí, on si vybral vlastně to, jak říká i ten Jaroslav Dušek, ten herec, že prostě si vybere takovou variantu světa, aby byl šťastnější, že jo. A to tak stojí na tom parte toho Pepina. Svět je až k zešílení krásný. Ne, že by byl, ale já ho tak vidím. Já ho tak chci vidět hlavně. Si vybere z toho světa tu půli, tu půlku, tu polovici, polovinu, která je fajn, aby se vůbec dalo žít. Aby nedopadl jak Kundera. Protože zase musíme přiznat, že i v tom světě je spoustu krásných věcí. Není zase, že by to bylo jenom všechno sračka, že? Tak když se člověk asi zblázne, kdyby jako neviděl ty hezký věci, že člověk to jako musí jen prostě hledat, jak tím to je, že jo? Mhm. Perličku na dně. No to perličku na dně, jo, prostě, to jsem tím si neměl říkal, prostě třeba i půlbice jako kluce na stromy, že jo, nebo na hezký barák, nebo nevím, jo. Víš se prostě se dívat kolem sebe a trošku se to užívat, že jo? Prostě. A to je ta mindfulness zase. No, tak ta třeba jako praktiku. No. Prostě, prostě projít, koukat se na baráky, říkat si, to jsou hezký baráky, je tam moc má kachličky hezký a podobně, že jo. Když prostě jako vidíš, že na straně jako koukat do zemi nebo do telefonu, nebo běžet za tramvají. No. Smysl, že jako zbrázně. Třeba když vidíš ty fotky toho Hrabala, když se teda nefotil jako, že by portrétoval, ale že byly nějaké jako momentky, tak on vždycky byl takový strašný pozorovatel toho života, že se tak fakt pozoroval. Tak jako i v těch, právě v tom filmu Perličky na dně, kde on v každé povíce účinkuje, tak je vidět, že on byl takový čistý jak oblázek, jak světec. Že on se tak kouká vlastně s láskou na svět. Já beru ty jeho texty vlastně jako modlitby. Jakože radostný vlastně chvály vděčnosti. Což mimochodem se bere jako hlavní mystický stav je vděčnost. Že vlastně mystici všech dob a všech vyznání a ras cítí obrovský vděk za to, že můžou žít. No to zase taky je, že asi být vděčný za to, že člověk má bez příležitost jako to vidět, že jako, když jako 70 let člověk jako zloví, že se bude nasraný nebo křivtělej nebo prostě bude hledat tu bolest, tak jsem samozřejmě nejde, ale když myslím, že 70 let. Vím, že lidé na jakou se to má potřeba, jako by se přesně jako by to něco tvořit nebo turisticky prostě tu vkudu, ale prostě jako musí to stávit tak jako dobře, aby se to učila bylo se říct, kdo se nás potraví, kdo se říct, to stále. Ano. A proto já vím u sebe, když jsem nějaký roky si zmarnil, buď nešťastnou láskou třeba, nebo OCD silným, že to jsou strašný utrpení. A to i ten Hrabal, proto je mi ten Hrabal blízký, že taky na konci života si to skurvil, že jo. A trpěl jak pes. Všechno to jakoby věděl, všechno to napsal, pak stejně trpěl jak hovado. Říkal, že už je něco psal. No. Když se ptali, proč nepíše tam věc. Jo, to je pravda. Ale jako ještě jde o to, že trpěl, víš, jakože to je jakoby... Kdyby byl osvícený, tak netrpí, že? Ale že on byl hodně závislý na té pipsy. To asi ukazuje ten buddhismus, jakože tam moc velká závislost způsobuje velké utrpení. Tam se ukázala ta jeho velká závislost. Že byl až moc. Ne? Ale stejně, i v tom utrpení, možná to utrpení, můžete jít, jenom řeknu ještě to, že a to můžete i u toho jít, že to utrpení vlastně způsobilo, že možná ho to víc osekalo na dřeň ještě a napsal ty dopisy Dubence, který velice doporučuju.
Že tam jakoby to už píše z toho utrpení, to už nepíše z té radosti, ale z toho utrpení. Tam už si fakt na nic nehraje. To jsem říkal, no žádnýho spisovatele, umělce. Čest práci, ať se vám daří oběma. Ať se daří vám i vašemu vztahu. Čest. Tam už si na nic nehraje, tyjo. Tam už vykládá, jak si honil. Jako ten Egon Bondy, ten taky vykládal ve stepních pracích, jak se kde posral. Chudák měl o 40 let vývod, ale taky. Egon Bondy neměl takový geny jako Hrabal. Takže vlastně v mým věku měl vývod už. Že prostě předtím hodně chlastal, jo. Já jsem hodně někde četl, že když nasupoval na výšku Bondy, takže on byl alkoholik jako už taky od mládí. A že právě jako se zrovna předtím dal jako odkol a že nějak jako snad nedal testy nebo zkoušky nebo co, tak šel za rektorem nebo kantorem, co se za jakým jako, a že právě tento z něj cítil tu vodku a že byl právě s kterou okolností taky alkáč, tak ho jako přijmuli prostě jako, že ho nějak jako vzali. Na poslední chvíli, jo, že to jakže jako cekuji z toho hlava za sebe velmi vycítili, tak jako tak ho přijal a že si jako sebe. A jak jsem hodně četl ty básničky, tak ty se mě třeba hrozně líbí, že tam taky některý se jako třeba ve dvou verších jako úplně totální krásu. Třeba jedna se mi fakt brala do paměti, to bylo jak, že když jsi měla jít do práce, tak jsem tě na trávníku políbil, nebo něco takového. Tak jako úplně jednoduchý dva verše, ale fakt jsem to hrozně líbil, že jako zachycoval úplně celý ten moment. Mm-hmm. Tak to na tom byl mě skvělý. Je. To rozhodně. To... Tak to byl kámoš. To byl kámoš Hrabala. Jo? O něm psal Hrabal. Ty kamarádi. Právě to slovo kosmotvorný má od Bondyho Hrabal. Jak říkal, že má ty dvě, jakoby v co věří. V účinnou lásku k bližnímu a v to, že člověk je kosmotvorný. To převzal od, to slovo přímo vzal od Egona Bondyho. A ty jsi něco četl od Hrabala nebo viděl jsi ty filmy? Ne. Já jsem ty viděl, obsluhoval jsem anglický. Jo. Jako tam se mě hodně zajímá, to mluví, že to asi fakt má jako blahodárný účinek. Má. To má to blahodárný, má. To je pravda, že já vždycky čtu takový jako cyničtější věc, nebo takový třeba tak čtu jinou, že jo, to je takový jako, tam bych se řekl, že je tam měř prorocký díl, jako zase, že to podle mě fakt perfektně jako zachycuje jako Kanta společně s jako svým časem studiem, to napsal snad v 60. a už tam zmiňuje prostě válku proti myslícím strojům a ty lidi jsou tam úplně jako koncentrovaný jako na takovou, když se jako krom úplně takového jako ultimátního impéria, ultimátní jako té moci, mm-hmm. tak jako, tak tam zachycuje jako i ty různý právě ty aspekty. Třeba to je zajímavé, že ty jsi zmiňoval jako toho nadčlověka, tak tam taky nadčlověk, první žena, a oni tam ty ženy se snaží vytvořit jako ty jiný sestrstvo, vytvořit jako nadčlověka muže. Mm-hmm. Je to hrozně zajímavé. To se bude jako dobrý dílo, tyjo. Já jsem to nečet nikdy, ale Lynch to sfilmoval, že jo. Chodorovský to chtěl sfilmovat. Jo, ježiš, to mě hrozně mrzí, on tam dál prý měl být, ale prý chtěl 100 000 za hodinu, nebo co jako dovolil. Jo. Tak to je škoda. Dalí, že? Dalí byl dobrý Magor, ty. Ale to je obrazy, to je líbí. Líbí? Jo, jasně, ale úplně já hrozně měl to pokušení svatýho, já to měl, pokušení svatýho, pokušení toho světce, jak on tam takhle střílá ten kříž jako umčený na půlši, jak on prochází ty svojimi zlouhýma nohama vždycky s nějakou tou neřezky, tak to se vědí. Víš, teďka Dalí je tady na grafity u Florence, krásný Dalí, tam je to udělal jako jeho hlavu, takovou vtipnou, jak tam čouhá. Jak je kino Atlas, jestli víš? Na Florence někde. U Florence, no. Směrem na Těšnov. Ten park Těšnov, nevíš? No vím, kde je Těšnov, to jako park vím, ale... A před, jakože z Florence se jde vlastně po té pravé straně? Pod tím mostem, jakože. Pod tím, na tom mostě vlastně, než projdeš pod ním, tak na něm je Dalí. Tak se podívám, tak já tam mám školu, tak se můžu podívat. Tady to teda stopnu. Jo, ty ještě stupnu,